Tak dobrý večer, milí přátelé. Pojďme začít takovým drobným cvikem na rozhýbání. A vás poprosím, jestli si stoupneme všichni. Já už stojím. A rozpřáhneme paže, takhle co nejvíc, dlaněmi nahoru. Chviličku takhle setrváme. A pak si takhle dáme ruce kolem sebe. Můžeme ještě jednou. A ještě zpátky. Děkuju. Můžete sednout. Tak já jsem přijel ze Semil, jmenuji se Jan Slavík a na Waldorfské škole v Semilech, teď jsem to počítal, jak tady mě Tereza uváděla, v roce 2006 jsem se přistěhoval do Semil, původem jsem Liberečák, to by vás mohlo zajímat. A na Waldorfskou školu jsem se dostal, protože mě inspiroval Steinerův spisek Výchova dítěte z hlediska duchovní vědy. Budu o něm trochu mluvit, protože si myslím, že tím, že inspiroval nejenom mě, ale i zakladatele té Waldorfské školy, člověka, který financoval první Waldorfskou školu, Emila Moulta, tak asi obsahuje něco, co opravdu ten Steiner chtěl jako odkaz předat lidem. Moje působení tady bude mít tři části. Bude to taková triáda. Na začátku je to právě ten úvod, něco třeba ke Steinerovi. Potom bych rád promluvil o sedmiletích, o třech sedmiletích těch základních, která považujeme za takové období toho dětství, končí zhruba 21. rokem života a takovéto prostřední sedmiletí tady, to nás bude nejvíc zajímat, mezi 7. a 14. rokem. Není to samozřejmě nikde vytesáno do kamene, že to musí být ten 7. rok a 14. K tomu ještě víc za chviličku. No a na závěr doufám, že se dostaneme k diskuzi. Taková triáda, jako je tady naznačená, tak vlastně se vyskytuje i ve vyučování waldorfském. Začneme většinou nějakým pohybem, písničkou. My jsme začali tady takovým rozpřažením rukou, potom takovým sebeobětím. A já k tomu řeknu, že protože jsme se přišli hlavně zabývat těmi prvními roky waldorfské školy, to znamená první ročník až pátý, tak když v prvním ročníku tohle říkáme s dětmi, tak tomu přidáme ještě krátkou průpověď. Máme rádi svět a všechno, co je v něm. A máme rádi sebe a všechno, co je v nás. A tak, jak probíhá, tady je taková nějaká transformace těch informací, tak stejně probíhá i v té triádě, o které mluvím, té výukové. Transformace toho pohybu potom do výuky a na závěr do vyprávěcí části. Takže máme tady nějakou část, které říkáme rytmická, pohyb, písničky, zpěv, říkadla. Část, která je výuková, kde se soustředíme na to, jak to klasicky známe z každého způsobu vzdělání, kdy se často píše, poslouchá, vnímá, čte. A tady na závěr, kdy my tu máme diskuzi, ale většinou s dětmi potom je to tak, že se vypráví, to znamená, oni poslouchají. Dál jsou vlastně takový konzumenti, ale aktivní konzumenti, protože při tom vyprávění dochází většinou k takovému propojení, jednak s tou vyprávěcí látkou a jednak mezi učitelem a dětmi. Pokud sami třeba dětem vyprávíte více než čtete pohádky, tak asi víte, že to na ně působí úplně jinak a vytváří to úplně jiný vztah a jinou dynamiku. Stejně tak další triáda je v tom, jak ta transformace tady toho cviku může probíhat v rámci těch prvních pěti let. Takže ve waldorfské pedagogice se předpokládá, ideálem je, že jdete s tou třídou co nejdéle, jak vydrží vaše duševní, fyzické síly, jak vydrží vaše vztahy s těmi dětmi a jak vlastně vydrží i vztahy s rodiči vašich žáků, tak se snažíte postupovat s těmi dětmi rok za rokem a takovýhle cvik pak ve třetí třídě musí nutně mít už jinou průpověď. Nemůžete říkat se třeťákem, máme rádi svět a všechno, co je v něm, ale můžete říct, máme rádi svět. Třeťák totiž už má určitou větší vyvinutou reflexi toho, jak ten svět vlastně může být i zkažený a špatný a jak se to promítá i do jeho nitra. Takže už byste vlastně říkali něco, co není pravda. A nutili byste to říkat děti. No a pak tadyhle při tom sebeobětí a máme rádi sebe a už nedodáváte a všechno, co je v nás,
Jak takový člověk bude vypadat v páté třídě? No, pokud ještě máte dobrý vztah s tou vaší třídou, pokud ještě všechno funguje a nemuseli jste zavést třeba nový cvik, tak ho zkrátka uděláte už bez průpovědi. A pak je dobré třeba v šesté, sedmé třídě ho úplně vypustit. A pravděpodobně v osmé nebo v deváté třídě, pokud ještě jste se svými žáky, tak si ho sami vyžádají. Řeknou, pane učiteli, vzpomínáte, jak jsme tenkrát vždycky ráno, než jsme začali výuku, jak jsme takhle rozpřáhli ty ruce a pak jak jsme se takhle objali. Vy, kteří cvičíte jogu, tak možná tenhle ten cvik znáte. Je to tak, že já budu také dneska hodně, když to slovo třeba už tolikrát nepadne, tak budu mluvit o svobodě. Waldorfská pedagogika do velké míry dává svobodu tomu učiteli, vůbec tomu pedagogickému sboru, pracovat ze svých sil s materiálem, s učební látkou. To znamená, nevycházíte z učebnic nebo z nějakých materiálů, které vám říkají týden 49 děláte to a to, týden 52 děláte to a to v matematice. Ve waldorfské škole vycházíte hlavně z toho, co vám ukážou děti. V ideálním případě. Mluvím samozřejmě o ideálním případu a říkám to také z pozice člověka, který už mnohokrát chybil jako učitel a který ještě mnohokrát chybí a který se kolikrát drží jen tak nad vodou. Ono to učitelské řemeslo. Kdo z vás tady je, prosím, učitel nebo učitelka? Můžete se nějak označit třeba zdvižením ruky, tak nebojte se, to tak stydlivě se hlásíte, tak jsem čekal, že tady bude možná víc vás, tak to je dobře, že vás tu máme, tak určitě mě potvrdíte, že to je velmi náročné povolání. A když jsme u té svobody, tady máme to S jako Steiner, tak svoboda, Steiner je nerozlučně spjat s waldorfskou pedagogikou a já sám jsem měl takové období, kdy jsem se vyhýbal tomu jménu a říkal jsem, já přeci, mě zajímá hlavně ta pedagogika, mě nezajímá nějaký Steiner, a to je člověk, který už dávno zemřel, který měl nějaké svoje představy o světě, se kterými já se nestotožňuji a měl jsem problém vlastně si spojovat tu pedagogiku, kterou jsem dělal s osobností, protože mi to připadalo takové, že bych vlastně budoval nějaký kult. Takže jsem prošel takovým docela i náročným obdobím ve vztahu tady k tomu pánovi a jsem rád, že vlastně zemřel už před dávnou dobou, protože bych asi měl možná problém ho vnímat jako autoritu, nebo spíš určitě charismatický byl, takže asi by se mi dělalo nevolno při jeho vstupu do třídy ke mně. Nicméně Steiner se musí na začátku zmínit. Je to totiž velmi kontroverzní osobnost, která, dalo by se možná trošku pejorativně říct, takový všeználek, který do všeho mluvil. Za to bývá svými oponenty kritizován, svými následovníky vyzdvihován. Člověk, který se velmi zajímal o svoji dobu, člověk, který se angažoval kulturně, literárně, to znamená tvořil umělecká díla, psal dramata. Člověk, který se angažoval v architektuře, vytvořil vlastně dodnes stojící Goetheanum a komplex budov, které ho obklopují, které jsou architektonicky velmi zvláštní, ty budovy. A vždycky ty věci, které dělal, tak dělal s nějakým jasným názorem na svět, na život. Pak musí také, když mluvíme o Steinerovi, tak musí také padnout slovo antroposofie. Také vlastně kontroverzní pojem, který někdy se stává prostředkem kritiky waldorfské pedagogiky a to proto, že se tam vyskytují nějaké třeba mystické názory na svět, na vznik vesmíru, původ vesmíru, jeho nějaký vývoj. A zase, antroposofie není waldorfská pedagogika, ale nemůžeme ji úplně otříznout. Je to i proto, že tady budeme mluvit o sedmiletích. Jakoby tam byla nějaká jiná skutečnost širší, která ovlivňuje Steinera k tomu, aby své poznatky vlastně zabalil do nějaké duchovědné sféry. Takže proto i ten spisek pojmenoval vývoj výchova dítěte z hlediska duchovní vědy.
už to vlastně v jeho době znamenalo, že sám sebe odsoudil v očích mnoha vědců, mnoha pedagogů jako snílka, jako člověka, který nestojí nohama na zemi. Já to říkám proto, že jsem si vlastně prošel takovým antagonistickým vztahem ke Steinerovi a stejně jsem se vlastně nakonec musel navrátit těm základům a potvrzuje se mi v mojí praxi školní, že ty jeho myšlenky jsou dodnes živé. Spousta věcí, kterým nerozumím, spousta věcí, se kterými se nemůžu ztotožnit, ale pro mě je stálou inspirací, stálou výzvou vlastně se zabývat tím, co k pedagogice řekl Steiner, a myslím si, že bychom mu měli to místo přát tady taky v Čechách, že většině už západních zemí proběhly některé třeba i soudní spory, kde právě bylo třeba waldorfské školství napadnuto, že vlastně vyzdvihuje osobnost, která je tak kontroverzní. Takže nikoho nevyzdvihujeme, a pouze zmiňuji jako zakladatele waldorfské pedagogiky. Tak dosti k tomu, a když jsme tedy řekli něco ke Steinerovi takhle velmi obecně, tak pojďme teď na to, co je obsahem toho spisku, o kterém mluvím. Takže jednak Steiner vychází z toho, že ve své době pozoruje takový vzrůst materiálního myšlení. Pozoruje vlastně vývoj politický a už sám odhaduje, že bude směřovat k první světové válce. V roce 1907, vlastně už rok předtím 1906, navrhuje, aby byl jasně oddělen, zase taková triáda, aby se jasně oddělil ekonomické zájmy od státotvorného působení a aby kulturní sféra nebyla ovlivňovaná žádnou z těchto složek. To znamená, kultura, aby stála samostatně mimo ekonomiku a mimo vlivy ekonomické, maximálně s nějakou podporou svobodnou, třeba nějakých mecenášů, a aby politika a státní záležitosti byly jasně oddělené. Takže taková trojčlenost sociální, velmi zkratkovitě jsem to teď řekl, jako reakce na to, co viděl, schylovalo se k první světové válce. A hned zápětí také přináší rozpracované myšlenky právě waldorfské pedagogiky jako možnost vychovávat dítě tak, aby nedocházelo k tomu, že vám vyroste buď to bezcitný revolucionář, anebo člověk zlomený, který je zaškatulkován, zařazen, označen a který vlastně nevychází nějak ze svého jádra, ale vlastně působí v rámci toho, co dostal jako limity v tom dětství. To znamená, aby tyhle ty dva extrémy, pokud možno, se nevyskytly po té, co člověk vyjde, mladý člověk vyjde ze školy. Ty myšlenky nebyly přijaty a došlo k tomu, že proběhla první světová válka velmi zničující. Steiner je v Německu, kde působí, a vlastně pak přesídl do Švýcarska. A tady můžou znovu vyrůstat ty ideály a waldorfská pedagogika vzniká až v roce 1919. Za 3 roky budeme slavit 100 let a Liberec si zaslouží, aby už v té stovce ty první 2 roky měl tady za sebou. Jo, takže do toho taková vsuvka malá, že od září příštího roku tady bude ta třída a Terezu Hrůzovou znám osobně z vyučování, kdy vlastně jsme spolupracovali, ona vyučovala v mé třídě. A to naše první setkání bylo, když já jsem měl svoje minulé sedmáky, byly to sedmáci. Takže já jsem vyučoval ve své 7. třídě, tehdy letos maturují ti sedmáci, které jsem tenkrát vyučoval, a moc hezký večírek uspořádali pro mě a pro mé kolegy, přepadli nás a odvedli nás do jedné restaurace. Takže to bylo naše setkání, já jsem tehdy měl ty sedmáky a tady v Liberci, doufám, bude moci vzkvétat taky waldorfská pedagogika, která se opírá o poznání dítěte jako vyvíjejícího se člověka, který prochází určitými fázemi. Já jsem se schválně pro účely tyhle přednášky, ale nebudu vám s tím zatěžovat, díval, už to bylo po několikáté, já si vždycky rád podívám, jak třeba Erik Erikson vnímá, pozoruje vlastně člověka, jak se vyvíjí a jaká stádia on identifikuje. Při troše dobré vůle vlastně zjistíte, že u Eriksona, to byl člověk, který se zabýval vývojovou psychologií, ta stádia, o kterých budu mluvit za chviličku, velmi
téměř velmi přesně překrývají nebo se střetávají, setkávají s tím, co Steiner vlastně popisoval jako vývoj u dítěte. Jean Piaget, Švýcar. Najdete tam zase další styčné body. Jo, ten přechod máte tady třeba předoperační stádium do 7 let a pak po 7 letech u Piageta začíná stádium, které nazývá stádium konkrétních operací. Vlastně po té, co už je Steiner mrtev, několik dekád přichází Piaget a jeho, v podstatě jeho vývody jsou téměř totožné se Steinerovým, samozřejmě přichází z jiného kouta k tomu. Lev Vygotský, zase úplně jiný přístup a velmi podobné. Sigmund Freud, zajímavé. Když budete chtít hledat, najdete vždycky velký antagonismus, velké rozdíly, ale při troše dobré vůle zase najdete právě styčné body, jak u Freuda, tak u Steinera. Samozřejmě, že tím je vůbec se nesnažím spojit, jenom říkám, že to, co bude následovat, není ze vzduchu vysublimováno. A konečně tady třeba Maslow se svou pyramidou potřeb, a tam vlastně taky to souvisí zase do velké míry s těmi stádii, která budu popisovat. Takže ještě jednu drobnou vsuvku. Kromě paní Terezy Hrůzové je tady taky žákyně mojí bývalé třídy, kterou moc zdravím. Dobrý večer. A moc mě to těší. Takže takové setkání jsem vlastně vůbec nečekal tady v Liberci. Teďka trošku asi musím znovu ponořit do těch myšlenek. Ten spisek ovlivnil Emila Molta do té míry, že přizval Steinera k založení školy, která měla být původně pro zaměstnance továrny Waldorf Astoria, odtud ten název Waldorf. To byla továrna na cigarety a Emil Molt tu továrnu zdědil. Ona mu, tak říkají, spadla do klína. A nebyl to nějaký businessman bezohledný, spíš to byl člověk, který se zabýval, zamýšlel se nad tím, jak pomoci těm dělníkům, těm lidem, kteří pro něj pracovali. Viděl, že večerní škola nebylo přesně ono a Steiner ho přesvědčil, pojďme se zaměřit na děti, protože tam ještě můžeme leco zachránit, tam ještě můžeme nějak působit. Co je v tom spisku, co je tak důležitého, aspoň z mého pohledu, je právě ta reakce na ten materialismus tehdejší, který vlastně do velké míry vzrostl do dnešních časů, i když máme spoustu takových těch new age pohledů na svět dneska, tak je takové jasné uchopení lidské bytosti, jakožto čtyřčlánkového rozměru, bytosti čtyřčlánkového rozměru. Můžeme to nějak združit do 3 článků, zase je tady nějaká triáda. Ty se samozřejmě prolínají, dali by se znázornit takhle směrem od zdola nahoru. Fyzické tělo, ale k tomu ještě Steiner přidává tělo životních sil. Rozlišuje fyzické tělo jako to, které by tady leželo, kdybych náhle zemřel. Ale fyzické tělo má úplně jinou kvalitu, pokud žiju, tady hovořím, s vámi chodím. Takže tělo životních sil je pro něho další článek, který vlastně, se kterým je nutno se zabývat v pedagogice. A pak je to pro něho tělo duševních sil, tělo citů, které člověk sdílí se zvířat. Já tady napíšu C-čko jako city. Takže toto sdílíme vlastně s minerálním světem. Takže pokud vlastně zemřeme, tak se to naše tělo stává jakousi mrtvou hmotou. Toto sdílíme společně s rostlinami. Rostlina ještě nemá city a byť reaguje třeba na světlo nebo na různé podněty, tak to nejsou city tak, jak je známe u zvířat nebo u lidí, ale spíš projevy života. Používám teď Steinerovu terminologii nebo jeho popis. A nakonec To, co lze nazvat duchem, nebo já, to, co Sigmund Freud nazýval superegem, když už jsem tady zmínil toho Freuda, tak vlastně Freud tady má takové ty 3 roviny toho id, ega a superega. Ale už se nezabývá tím vlastně,
Kde se vzaly tyhle ty tři složky? Sigmund Freud jakoby si něčeho všiml, ale ustrnul v tom, odkud a kam tyhle ty tři složky vlastně se odvíjejí. A ten Freudův pohled podle mého názoru byl takový sploštělý, takže pak samozřejmě spousta kritiků se objevila po něm. Tak když máme tyto čtyři články, přičemž tadyhle u toho vlastně je takovéto dvoj, takové to spojení těch dvou, to znamená fyzické tělo a životní síly, jak to souvisí s mladým člověkem? A k tomu přidává právě Steiner sedmiletí a zase říká, ale to prosím vás není přesně 7 roků, to je zhruba období výměny zubů, kdy to dítě od narození do toho věku prodělá nějaký vývoj a ten je potom do velké míry ukončen a tady začíná zhruba do 14 let nová fáze, která pak mezi 14. a 21. rokem zase má úplně jiný průběh. A tady zhruba v tomhletom období člověk dospívá. Všechno je to plus minus a je to velmi individuální u každého člověka, u každého dítěte. Tohle to nazýváme zlatým věkem dětství a to je právě, nebo taky to může být ten útrpný věk dětství, kdy chodíme do školy. A máme spoustu asi tristních vzpomínek na školství a já doufám, že tamhle Anna jich má co nejméně, i když vím, že se spousta věcí nedařila tak, jak měla. Takže v tomhletom věku potom já bych chtěl se zabývat právě těmi prvky waldorfské pedagogiky. To je asi to, co jste hlavně chtěli slyšet. Předpokládám, že vás Steiner tolik nezajímá. Předpokládám, že i sedmiletí jsou pro vás jakási zastaralá nauka, která byla překonána. Nicméně, je to tak, že když pozorujete prvňáčka, tak vidíte dítě, které už prošlo vývojem svojí vůle. To je tadyhle to období, kdy veškerý svět je pro něj jakýsi materiál informací, zážitků, který absorbuje všechny zvuky, všechny obrazy, slova. Vzpomeňte si třeba, kdo jste měli, nebo máte malé děti, jak jim uvízne nějaké slovo, které třeba slyší v tramvaji a pak ho třeba týden používají. Jako kdyby tady bylo dítě takovým téměř smyslovým orgánem nasává svoje okolí. Takže tady říká waldorfská pedagogika, v tomto období, když pak dítě přijde nejprve doma, samozřejmě pak přijde do mateřské školky, hlavně musíte působit tím, co přichází z vnějšku. Krásné prostředí, dobře zvolené barvy, hezké tóny. A něco jiného je, když budete hrát reprodukovanou hudbu dítěti v tomhle věku. Něco jiného je, když budeme my poslouchat reprodukovanou hudbu. Protože tady ta hudba přímo působí na fyzické ustrojení člověka. Už je dneska vlastně zase dokázáno i z jiných odvětví vědy, že například velký prudký rozvoj psychosomatiky ukazuje, do jaké míry skutečně ovlivňují všechny tyhle ty vlivy zvnějšku malé dítě. A samozřejmě teď máme na mysli i vnitřní vlivy, to znamená, pokud je v blízkosti dítěte takhle malého člověk, který se hněvá, má to nesmírný vliv na vývoj třeba jeho vnitřních orgánů. A pak se tyhle ty věci, tyhle ty nekalosti se projeví slabostmi, zdravotními potížemi třeba po 40. roce života až. Naopak velkou reziliencí u lidí, kteří prožili šťastné, kvalitní dětství. Pokud jste někdy se zabývali třeba příběhy lidí, kteří přežili strašné podmínky v koncentráku, mučení třeba, tak většinou máte v jejich memoárech zmínku o krásném dětství. Mají nádherné vzpomínky na svoje dětství. Nejenom tady na to období, ale i tady. A to jim dalo tu sílu vlastně přežít ty strašlivé věci, které je potkali pak tady v dospělosti. Pak přichází změna. Dítě, jak si dozrává do té školní zralosti, waldorfská škola zase, když děti přicházejí, tak učitelé chtějí vidět ty děti. Není to tak, že bychom podle věku prostě přijali každého, kdo přijde, ale některé děti, i když mají třeba už těch 6,
6 let nebo i 7, tak se jeví jako nezralé. Ne dokonce, že se jeví, ale jsou nezralé, třeba sociálně nebo i fyzicky, vlastně kolikrát to fyzické tělo a ty různé proporce vám ukážou, tohle dítě ještě bude velmi zatíženo. Takže je taky dobré, když je stát ochoten komunikovat s lidmi, kteří úplně tak nepřijímají šablonovité jednání, a když vlastně stát nenutí rodiče, aby posílali svoje děti dřív do školy. A teď tady máme to období, kde dítě, když se u dítěte začíná rozvíjet ten citový život, a máme tady 7. až 14. rok života a waldorfská pedagogika říká, tady je potřeba zejména působit uměleckými podněty na dítě. Takže to, co nám v klasickém školství většinou zůstává jako nějaký předmět, jako nějaký přílepek, že máte výtvarku v pátek jednu hodinu, to ve waldorfské škole je něco, co je přímo zakotveno v celém způsobu vyučování. To znamená krásná poezie, hnedka od začátku, říkadla, která osloví děti, forma pohybu, která má určitou takovou uměleckou kvalitu. I to zase dál, samozřejmě se snažíte vytvořit hezké prostředí. To neznamená, že tady už potom nedbáte na tyhle ty vlivy. To znamená, že tady vlastně se soustředí ta pozornost na tu citovou složku. Dalo by se ještě třeba hovořit tady o 12. roku, tam je také určitý zlom. Dalo by se tady hovořit o 9. roku. Já myslím, že když na to budeme mít čas, když se budete chtít zeptat, tak proč ne? Ale teď si mluvit hlavně o tom, že to je vlastně tohle, to je zhruba období právě mezi tou první a 9. třídou. A samozřejmě, že jinak se chováte, jinak mluvíte se druhákem a třiťákem a jinak s deváťákem. Já jsem tady trošku ukázal to na příkladu. I děláte stejný pohyb, ale říkáte už jiné věci. Takže působení na city. Tady já to tady ještě takhle červeně znázorním. A až teprve tady vlastně, byť samozřejmě už v tomhletom období to přichází v různých formách, tak až teprve tady někde od toho plus minus 14. roku myslí se tím, si vás, že u těch dětí začne puberta. A v pubertě nejde jenom o rozvoj pohlavních orgánů, pohlavnosti jako takové, ale je tam vlastně ohromná akcelerace i v intelektu. Já třeba mám takový zážitek tady z toho období ze základní školy, kdy jsme měli geometrii a já jsem možná o pár týdnů byl předčasně vyspělé dítě, jak se říká dneska. A o pár týdnů jsem nějak předstihl celou svoji třídu v tom, že jsem pochopil nějaké typy slovních úloh, které ostatní nechápali. A já jsem tehdy měl ten zážitek. To vlastně, já jsem na to vůbec zapracovat. Ono mi to nějak přišlo. My jsme se tím asi týden předtím nebo 14 dní už zabývali, paní učitelka byla zoufalá, nikdo to nechápal. A já jsem přišel pak jeden den do školy a najednou jsem měl takový zážitek toho procitnutí. Najednou mě to bylo jasné. A vůbec nic jsem pro to neudělal. Samozřejmě, že by nebylo fér říct, že ani paní učitelka pro to nic neudělala, nebo ani rodiče. To nechci říct, ale doufám, že teďka trošku rozumíte tomu, co chci tady vyjádřit. Tenhle ten bod totiž přichází skutečně v jakémsi zlomu. Stejně tak tady takové procitnutí toho dítěte vlastně vůči okolnímu světu, že je školitelné. Takže my máme představu vývoje jako něčeho, čehosi plynulého, ale ono kolikrát, a to můžete ve vlastní biografii, když budete pracovat se svojí biografií, tak zjistíte, že tam jsou skokové, vyloženě zlomové prvky. V každém životě, každého člověka se najdou tyhle ty skoky. A tady pak, jak jsem již říkal, můžeme působit už na ten intelekt, takže v téhleté době je už vhodné právě i děti vyzývat k tomu, aby vyjadřovali nějaké soudy. Zajímavé, že Steiner byl velmi
velmi dbal na to, aby se ve Waldorfské škole, tu, kterou vlastně on pomáhal založit, ta byla ve Stuttgartu, aby se předčasně dětem nepodsouvalo to, že mají o některých věcech rozhodovat, o kterých toho vědí málo. A říká, tady je potřeba, aby dítě co nejvíc nasávalo přes tu citovou složku, protože pak se vám nebude stávat, že vám vyrostou lidi, kteří ničí svoje životní prostředí, kteří ničí vztahy kolem sebe. Prostě budou mít v sobě pevné základy toho citu a budou schopni tvořit v té sociální sféře. A tady ještě navíc dodává, byť už to jsou vlastně intelektově rozvinutí lidé, tak stejně nejdřív začínáte tím, že pokud mají děti nebo dospívající vynést nějaký soud o něčem, tak ale vy nejdřív jim dáte celou řadu třeba biograficky zpracovaných údajů o těch lidech, jejichž myšlenky budete představovat. Takže řekněme, jsme třeba v nějaké problematice, třeba máte předmět chemie, máte tam nějakou konkrétní problematiku a vy než vlastně necháte ty děti vynášet soud o tom, jak to podle nich je, tak vy je seznámíte s tím, co říkal ten a ten a proč a co říkala ta a ta a proč a jak tomu došla a seznámíte s nějakými důležitými momenty života toho člověka. Takže hodně se vlastně pracuje tady s biografiemi věců, hodně se dělají experimenty. A pozoruj a sám řekni potom, jak to na tebe působilo, co jsi viděl a snaž se oddělit právě to, co jsi viděl, pregnantně to nějak popiš. A pak teprve vynes soud na základě skutečně jenom toho, co tobě přinesly smysly. To jsou různé druhy práce s dětmi, s dospívajícími, které tady lépe rozvine kolega Dušan Pleštil, který doufám taky přijede. A ten bude mluvit o těch právě o tady tom období, které počíná zhruba 6. třídou, takže to jsme ještě tady právě, ještě částí jsme v tomhletom období, kdy působíme umělecky a na citovou složku toho nám svěřeného dítěte. No a když jsem zmínil tu svobodu, tak já jsem tady hledal něco, co by tak trochu samo mluvilo za tu pedagogiku waldorfskou. A nepředstavujte si, prosím, že to znamená, že vyučuje člověk, který se nezabývá psychologií nebo který se nezabývá pedagogikou. Ale představte si, že vlastně dáváte člověku určité nástroje, které on potom sám může rozvíjet. Teď mluvím o svobodě učitele. Takže kdybych teďka měl nějak propojit zase ten svůj úvod o Steinerovi s těmi sedmiletími a s tím, jak působí učitel, tak bych tady teďka ocitoval Steinera. Pedagogika se musí v každém okamžiku stále znovu rodit z živoucího poznání vyvíjejícího se člověka. To může znít leckomu jako banalita. Nicméně znamená to, že vy si můžete číst celou řadu učebnic, celou řadu nových výzkumů z oblasti psychologie. To je určitě dobré, úctyhodné. Ale zároveň, když chcete působit a ve smyslu waldorfské pedagogiky, tak ten váš studijní materiál, to, z čeho vy vycházíte, to jsou vaši žáci přímo. Reagujete na to, co se stalo dnešního dne a modifikujete příběh, který jste chtěli vyprávět dětem následujícího dne, protože tam zakomponujete prvky z těch událostí, které se staly toho předchozího dne. Plánujete výlet se třídou a víte, že budete tou dobou mít třeba výuku botaniky. Podle toho ten výlet vlastně nastavíte tak, aby vám šel dohromady s tou výukou. K těm sedmiletím by se hodili takové nějaké, abyste měli nějaké takové slogany, které se dobře pamatují. Takže od narození po výměnu zubů, což je právě to první sedmiletí, tam je takovým hlavním zdrojem poznání dítěte nápodoba. Nápodoba vzoru. Takže takové hezké heslo, které se nám hodí pro ten první stupeň vývoje. Nápodoba a vzor. Takže člověk vlastně musí pracovat na tom, aby byl pokud možno dobrým vzorem těm dětem. Samozřejmě, že taky neznamená to skrývat svoje chyby, ale spíš na nich pracovat. A já sám jsem důkazem toho, že někdy je snazší ty chyby skrývat, než na nich pracovat. A
si každý můžeme sáhnout do svého svědomí. V tom druhém sedmiletí takový pěkný slogan je následování autority. Takže snažíme se, jeden z těch důvodů, proč vlastně třídní učitelé se trvávají tak dlouho s tou svojí valdorskou třídou, je, že vy si tam budujete autoritu, která není založená na tom, že dáváte poznámky, když někdo dělá něco špatně, a dáváte pochvaly a cukrátka, když máte hezký vztah se žákem nebo se žákyní. Je založen na tom, že se dlouhodobě znáte. Valdorští učitelé, učitelky, samozřejmě těch je víc, chodí do rodin na návštěvy. Do rodin těch svých žáků, žákyní. Poznají se s rodiči. Pořádá se spousta akcí ve škole, která umožňuje takové sepětí, budování vztahu. Takže tak, jak tady mluvím o následování autority, tak zároveň si říct, je to budování vztahu. Tady v tom, a zase vztah, na čem je založený vztah? Na citech. No. Takže není to ten druh pedagogiky, kdy vy si držíte odstup od svých žáků. Naopak je to ten druh pedagogiky, kdy vy s nimi prožíváte úmrtí jejich psa, vy s nimi prožíváte narození jejich sestřičky. Přinesou fotografie do školy, hezkou takovou formou třeba tady toho sdílení je ranní kruh, když vyučování začíná něčím jako je ranní kruh, kde sdílíte vlastně, co se těm dětem stalo. Takže přímo jim dáváte možnost, aby oni přinesli ten svůj svět domova, aby ho přinesli do té třídy. Ne naopak, že ho držíte mimo a my teďka jedeme tady matematiku dneska. Vy víte, proč ten Ondra otravuje víc než včera, protože u nich byl třeba opilý strýček a udělal tam virval, rozbil okno. Jo, třeba. Bo víte, proč je Anička dneska obzvlášť sladká, protože se těší, že v pátek půjde na skauta, tam mají oslavu a ona chce o půl hodiny dřív z vyučování. Takže vy vlastně vidíte do života těch dětí trochu víc a budujete tam ten vztah a ta autorita je založená víc na vztahu, nežli na nějakém schématu, na nějakých pravidlech. Samozřejmě, že pravidla jsou taky potřeba, ty jsou neustále je potřeba nějak ustalovat, tvořit. A máme taky problematické třídy. Bohužel, co se týká výchovy jako takové, a já často používám to přirovnání s firmou, ano? Takže kdybychom tady teďka tohleto považovali za nějaký proces výrobní, kdy tady máte mít na konci ten finální výrobek, dokonalý produkt, tak ve školství to bývá přesně opačně, že vám přijdou takové ty hodné dětičky, které s těmi velkýma otevřenýma očima a při otevřenou pusou všechno tak vnímají krásně a radují se z drobných věcí. A tady potom devátáci, kteří říkají no more Waldorf, a různé třeba jiné věci říkají. Takže je to právě naopak, ale vy chcete toho člověka pustit ve svobodě. Vy ho s úctou přijmete, s láskou se ho snažíte nějak, já řeknu, vychovávat, to zní odvážně. My vlastně moc nemůžeme někoho už vychovat v tomto věku, ale můžeme se snažit působit. A v úctě potom předáváte dál kolegům, kolegyním. Máme taky Waldorfské liceum v Semilech. Vzniklo před sedmi lety. A dál se tam pracuje, už těmi dospívajícími, úplně zase jiná forma práce už je to. No, abychom se nemysleli, že pořád zpívají písničky a říkají říkadla a tak. To má svůj vývoj. Takže těm sedmiletím, ještě abych vám uvedl u toho třetího období pohlavní zralosti, tvorba vlastně vznik abstraktního myšlení. Tak tam by byl takový slogan úcta k myšlenkám druhých. Člověk tím, že vysloví soud předčasně, tak si často hodí kámen do cesty. Zůstává s tou svojí pravdou, často mnoha léta. Možná znáte taky ze svojí biografie. Něco jste někde slyšeli, utvořili jste si názor na věc a až po mnoha letech jste zjistili, že to je vlastně všechno jinak. Takže to třetí sedmiletí by mělo být provázeno úctou k myšlenkám druhých. A jenom pak můžu mít vlastně úctu i k těm svým, protože vím, že jsou založené na nějakém
poznání a nejenom na tom, že zrovna to, co říká Lojza, se mi nelíbí, protože že Lojza nosí značkové oblečení. Nebo ne, naopak nenosí. Já tady ta sedmiletí opustím a teď bych rád konkrétně zmínil to, co vás zřejmě bude zajímat, pokud jste tady i tací, kteří uvažujete nebo už víte, že dáte vaše dítě, svěříte tady tomu organismu, já říkám organismus, ne škola, protože správná waldorfská škola by měla být takovým organismem. Tak jako vlastně vytváříte organismus té třídy, jak jsem to trošku popsal, tak organismus by měl být i vlastně kolegium těch učitelů, kteří si navzájem pomáhají, znají svoje slabiny, svoje silné stránky a organismus by měl být i ve vztahu k rodičům. To znamená taková triáda, trojúhelník. Dítě tady na tom vrcholu, tady je učitel a rodič. A tenhle ten trojúhelník by v krizových obdobích mělo být možno i obrátit, jakkoliv ho vlastně pozměnit. Jo? Takže dítě máme tady nahoře, většinu času by mělo být takhle neseno tím, že kooperují učitelé, kooperují rodiče. V ideálním případě. Ale dobré, když ta škola je tak nastavená, že se o tohle to snaží. V tom organismu té školy, a vrátím se teda k té svojí myšlence, chtěl jsem se zeptat, kolik vás je tady vlastně potenciálních rodičů té nové waldorfské třídy? Děkuju. Tak já předpokládám, že to, že jste tady, tak znamená i to, že jste určitě už spoustu věcí si načetli, že jste byli na spoustě jiných a třeba i lepších workshopů a přednášek. A teď budu mluvit ze svojí praxe. Já jsem v současné době třídním třetíáků, třetí třídy. Předtím jsem procházel roky vzdělávání s jinou třídou, jak jsem říkal, letos maturují. A zaměřím se teda zejména na první tři roky té waldorfské výuky, s tím, že zmíním třeba, jaké to má potom přesahy do těch dalších let. Tak nejprve nějaké zásady. A znovu připomínám, teď ty zásady, co tady vyjmenuju, tak by mohly být atraktivní pro jakoukoliv jinou školu, která se rozhodne, že bude třeba činnostně nebo zážitkově zaměřená. Ale já k tomu dodávám, tady z něčeho vycházíme a to vlastně nemůžeme pominout, i když nás třeba svět za to kritizuje nebo když sami máme třeba vnitřní problém s tím. Zkrátka, ta pedagogika má nějaké základy a mně se den za dnem potvrzuje, že ty základy jsou dobré. Takže to, co tady teď vyjmenuji jako zásady výuky, tak je možno už spatřovat jako jakýsi manuál, který může být použit při dobré vůli na jakékoliv jiné škole. Ale nebyla by waldorfská, chyběly by jí ty základy, vlastně ty myšlenkové základy, které jsem tady načetnul jenom velmi zhruba. Takže ve výuce se vychází vždycky z člověka. Člověk, a dneska už je spousta metodik, třeba člověk se dívá, jak vznikají nové metodiky výuky jazyku a zjišťuje, aha, to je vlastně tak trošku vykradený Waldorf. Když budu teďka trošku hrdý asi, tak si to můžu dovolit říct. Nebo se díváte na nějaké metody, třeba inovativní metody výuky vlastivědy a říkáte si, aha, to je možná tak trošku vykradený Waldorf. Potvrzuje se to mnohokrát. Říkají to kolegyně, kolegové z většiny škol a to jsem hovořil i s lidmi, kteří učí na školách v Británii. Není to ojedinělý jev. Takže když třeba máte anglický jazyk, tak ta dnešní moderní výuka je rozpracovaná tak, že vlastně začínáte od těla, jdete směrem ven, pokračujete těm objektům, které jsou kolem, takže předměty ve třídě, pak to rozšiřujete dál, co je na zahradě, na dvorku, co máme doma, jaký je tam nábytek, a jak se označují členové rodiny.
Tohle to je jenom jedna ukázka v případě těch jazyků, že se vychází z člověka. Jinak vycházíte z člověka vlastně ve veškerém vašem vyprávění, které máte k dětem, které má formovat jejich sociální začlenění v rámci toho okruhu, který znají, a v rámci okruhu, který neznají a kterým jim tím vyprávěním zprostředkováváte. Vycházíte z člověka, i když třeba představujete čísla v matematice v první třídě, takže teď, abych uvedl jeden konkrétní příklad, jste v první třídě a teď vlastně máte dětem představit čísla od jedné do deseti, do devíti. Nabízí se to, že číslo jedna vlastně připomíná stojící postavu. Vy to můžete s dětmi uvést tak, že oni sami do toho zasahují, je to v rámci rozhovoru, a vy si dáte symbol jedničky jako stojící postavu. A pak hledáte něco pro dvojku. A ještě k tomu dodám, že někdy se začíná římskými číslicemi. Jo? Takže ta dvojka, římská dvojka, je taková dosti názornější než dvojka arabská. A teď se můžete i zeptat dětí, může to i vyrůstat z nějaké diskuze s těmi dětmi, co vnímají jako dvě naprosto důležité věci nebo bytosti, tak řeknou třeba maminka, tatínek. A i děti z rozvrácených rodin to říkají. Měsíc a slunce třeba říkají, nebo někdo řekne země a slunce. Jo, takže ta dvojka najednou získává jakousi morální kvalitu, něco, co s těmi dětmi může po nějakou dobu zůstat a co oni potom překonají, a už to ta konkrétní představa s nimi nezůstává. A tak jdete dál, hledáte s nimi nějakou výraznou reprezentaci trojky, čtyřky, jo, takže třeba čtyřnohé zvíře, pětka, pět prstů. Čili to je to zdánlivě banální věc, ale tady ukazuje, když vycházíte z člověka, tak je to tomu dítěti blízké, dobře si to pamatuje a může to snadno překonat. Ve waldorfské škole nechcete děti nabiflovat něco, co potom opakují celý život, ale vy jim spíš dáváte nějaké mezníky, otvíráte jim dveře a oni pak pracujete s tím, že zapomínání je přirozená věc a je tady taky mimo jiné proto, abyste mohli nově tvořit ze sebe. Pokud si úplně všechno pamatujete, tak máte potíž něco nového vytvářet. Pokud se schopni zapomenout a přinést to v nějaké nové podobě, tak můžeme hovořit o nějaké tvořivosti, o nějaké transformaci. Něco zmizí a pak se to objeví v nové podobě. Takže tím vlastně tomu dodávám i další taková zásada je, že se pracuje nejenom s rozpomínáním, ale se zapomínáním. A to se dělá například tak, že výuka probíhá v takových takzvaných epochových blocích. Takže když máte český jazyk, tak vy se jim zabýváte zhruba po dobu jednoho měsíce. Když se třeba podíváte na manuály integrované tematické výuky, což je zase takový pojem moderní, některé školy učí tady tou metodou. Integrovaná tematická výuka je vlastně vykradený Waldorf, zase říkám, a to je ten přístup, kdy vy se zabýváte jedním předmětem po dobu zhruba jednoho měsíce. Takže pronikáte co nejvíc do tajů jazyka. V té první třídě by to bylo zejména právě takovou aktivní formou, takže říkadla, písničky, nějaké aktivity, protože chcete se dostat třeba časem taky ke psaní, přičemž ve waldorfské škole se nespěchá se psaním. A chcete se tam dostat a jdete tam různými cestami. Takže jedna z takových cest je, bych teďka neodbočil příliš rychle, nejprve asi dokončím tu myšlenku, abych se dostal k tomu zapomínání. Takže pak, když dokončíte tu češtinu, tak přijde třeba matematika a děti vlastně mají možnost zapomenout, co se učili. A vysvětlíte to rodičům, že není dobré, když chtějí týden po skončení té češtiny nebo 14 dní, chtějí z nich vydolat. Tak nám řekni, Petříku, jaké i se píše, že je to měkká souhláska, ty si to nepamatuješ, že jste to brali. Žiši, čiřici, dítění. Ale Petřík právě má tu možnost to zapomenout, protože pak se k tomu vrátíte třeba v rozmezí dvou měsíců po té matematice a
vy zjistíte, já to tak pozoruji taky ve své praxi, že ty děti najednou mají k tomu úplně nový, mají na to nový pohled, přistupují k tomu nově. A zase jako kdyby tady byla nějaká triáda. Já je teď namaluju takhle od zdola nahoru. Tady se něco sformuje, objeví, tady to zmizí. Jak znázornit zmizení. Třeba takhle. A tady se to znovu objeví, ale v jiné podobě. A takhle obecně pracujete ve všech předmětech. Jediná věc, kterou nemusí děti zapomínat a neměli by, a je taková oživující, je matematika. Můžete neustále vlastně během celého roku dávat dětem takové různé příklady, úlohy ze života, nebo jim něco spočítat. Kolik je tady lamp? Kolik je tady oken? Když nás tady bylo 20 a dva odešli, teď je nás kolik? Můžete vlastně stále oživovat tu výuku. Matematika je taková jediná věc, kde to zapomínání není potřeba. Tam může vlastně stále žít s tou třídou. Tak, a když jsem mluvil o tom psaní, necháme to ještě, ať zbytečně tady nepřeskakuju, už jste zvědaví. Takhle to právě probíhá taky v té výuce živě, že vy vlastně máte už nějaký materiál připravený pro ty děti na tu další epochu a oni se těší a jsou zvědaví a jim to neřeknete přesně, co to bude. Je to tak, někdy se to tak povedlo, že oni a navíc už se těší, už je ta čeština, ten poslední týden už je tolik nebaví a už se vlastně těší na tu matematiku. Takže to je dobré, že vlastně máte školu, kde se děti na něco těší. A nejenom holčičky hodné, ale i zlobiví kluci. A vlastně zlobivé děti nejsou. Tak, další zásada. Postupujete od celku k jednotlivostem. Je dobré, a uvedu tady zase, vezmu si tu matematiku, když to děti milují, když jim dáte třeba číslo 7 a zeptáte se jich, jak vlastně ta sedmička vzniká, co všechno může být sedmička. A tak flegmatický Ondřej řekne, no to je 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. A Anička řekne, to je 10 minus 3. A takový rypálek, Frantík řekne, to je 7 plus 0. Takže tenhle ten příklad, to je zase první, druhá třída, kdy vy pak samozřejmě můžete dát složitější čísla a zjistíte, že máte celou škálu možností. Ty děti sami vymýšlí příklady, nejprve ty, které jsou jim nejbližší, ale pak se nechávají ovlivnit těmi ostatními dětmi a vlastně se tak trošku natahují pro něco, co jim není přirozené. A teď je ovlivňuje ta sociální skupina v tom, že oni si přisvojují schopnosti nebo získávají odvahu na základě toho, co jim nabízí ta skupina, ti ostatní děti, jako další způsoby, jak přemýšlet o číslech. Takže tohle to je přístup, kdy vy jdete od celku k jednotlivostem. Vy už máte tu sedmičku. Dítě si se uklidní. Tak sedmička, tak vlastně to je ten výsledek. Oni už mají ten výsledek, oni už znají výsledek. Tak nejsou vůbec, nemají se čeho bát, tak jenom vymyslí, co by to mohlo být. Spoustu dětí v první třídě tímhletím strašně vyděsíte. A bohužel tím vyděsíte spoustu dětí třeba i v páté třídě. Prostě ty děti, kterým nejde matematika, kteří nemají uchopenou, vlastně nemají třeba pořád dobrou představu, a kolik je tady to prstů a když tomu takhle ještě přidám tyhle dva, tak vlastně jsou děti, které opravdu jsou traumatizovány tím, že tam nedosáhnou na to svojí myšlenkou. Takové děti prostě máte ve třídě, máte třídu, kde máte velmi schopné žáky, co se týká nějakých intelektových schopností. Máte část, která je taková zhruba v tom průměru a máte část, které to nejde. No ale to je naprosto přirozené. Jo? My jsme si zvykli jenom takhle vlastně selektovat v tom klasickém školství. A vždycky to tak je, že prostě někomu to nejde, někomu to jde a nemusel třeba pro to udělat vůbec nic. Takže vy vlastně jenom se snažíte otvírat těm dětem dveře a snažíte se taky odstranit stresovou zátěž. Jaká je to radost, když vlastně dítě zná výsledek 24 a tomu, komu jde matematika, tak tam hnedka vidí všechny ty násobky, které se tam v tom zračí. Že se tam třikrát vyjde osmička, že se tam čtyřikrát vyjde šestka tady do toho čísla, že se tam dvakrát vyjde dvanáctka, kolik je tam dvojek, 12.
Ale pak jsou děti, které, to jsou ty ustrašené, kterým to nejde, ale oni si všimnou, že tam je třeba 21 plus 3 a mají právo žít přeci, že jo. A nemusí hnedka kvůli tomu, že nezvládnou ty ostatní příklady, dostat pětku. Další zásada, ve waldorfské škole se nepoužívají známky, protože známky vlastně, a zase už se dneska objevuje celá řada myslitelů, a vždycky tady byla, ale ty hlasy teď jsou třeba i slyšet v médiích, které poukazují na to, že to je směšná věc, známkovat děti. My jsme pak teda nuceni to dělat v 8. a v 9. třídě. Dokonce to děti už vyžadují, protože chtějí vlastně vstoupit do toho světa s tím, že taky jsou normální, že přeci nejsou z té waldorfské školy, kde se neznámkuje. Ale ta známka vlastně jenom říká to, co jednak dítě většinou ví samo. Vidí to rodiče, vidí to i ten učitel. A pokud někoho motivuje, tak většinou motivuje ty děti, které jsou stejně přirozeně ambiciózní. Rozhodně nemotivuje někoho, kdo je trojkář, ví to o sobě. Jo. Takže teď jsem mluvil o tom od celku k jednotlivostem a to se může promítat do různých sfér té výuky. Musí to mít vlastně vždycky ten pedagog na paměti, aby těm dětem dal nejprve ten celek a pak z toho můžete rozkládat ty části a odpadá vám potom ta cesta toho strachu, že nevíte, kam jde, ty děti nevědí, kam jdou. A samozřejmě, že to neznamená, že takovouhle metodu nemůžete použít. Máte svobodu, to jsem říkal na začátku. Když víte, že ta třída potřebuje, tenhle konkrétní žák potřebuje naopak výzvu. Neví, kam jde. Takže pak samozřejmě píšete ty příklady taky obráceně. Taky musíte někdy, když vidíte, že vám usínají, tak napíšete ty příklady jinak. Napíšete 7x8, to se tak dětem špatně pamatuje. Víte, kolik je 7x8? Já to tady napíšu. 56. Je to dobře? Je to dobře. Tak to je zajímavé, to je jeden z příkladů, které si děti nejhůř osvojují. Takže od celku k jednotlivostem. Svět je krásný, to je další zásada. Snažíte se najít na všem něco pozitivního. Zní vám to jako banalita? Já se teď dívám. Ne, zvlášť v dnešní době, že v dnešní době je potřeba tady to neustále dětem zdůrazňovat, pomáhat jim hledat ty krásné, zdařilé věci a jevy v tomhle světě, protože jsme si tak zvykli vidět všechno. A dneska jsem byl na té přednášce a vlastně, co se tam říkalo, tak co jsem si někde mohl přečíst a mohl jsem místo toho se koukat na fotbal. A nebo si říct, tak byl tam dobrý zelený čaj a občas tam zaznělo něco zajímavého. Takže svět je krásný. Obrazné vyprávění tady mám napsáno. Já, jak už jsem, jestli si vzpomínáte, jsem zmínil rozdíl mezi čtením a vyprávěním. Dneska bohužel se stává často, že z nedostatku času musí ten učitel nebo ta učitelka sáhnout po knize a čte těm dětem. To je pořád dobré. Protože teďka chci být pozitivní, tak říkám, že to je dobré. Ale kdybych chtěl být idealista, tak řeknu, že opravdu vyprávění je mnohem výživnější pro děti. A že když jsem tady mluvil o té triádě, my budeme mít diskuzi, doufám. Vyprávění se objevuje většinou na konci epochového bloku. Ten je poměrně dlouhý. On je dvě spojené vyučovací hodiny. A samozřejmě zkracujete první, druhé třídě, tak, aby to ty děti vydržely. A zároveň používáte další prostředky k tomu, aby byly čerstvé, aby vám děti... Takhle jako mluvím k vám, to bych si nikdy nedovolil dětem. To prostě není možné. To bych je vlastně zabíjel. A vidím to na vás už, že jste taky unavení. A za chvilku samozřejmě se dostaneme tady k tomu. Obrazné vyprávění je tedy v tom, že vy místo, abyste pořád nosili do výuky nějaké ukázky konkrétní něčeho. To si často lidé pletou, když se mluví o obraznosti, o nějaké názornosti, že vlastně v názornosti jde o to všechno přinést do té třídy a dětem ukázat. Takže děti dneska si vysvětlíme, co to je člověk a přinesete do třídy torzo a teď tam vyndáváte ty střeva, játra, takhle to je. Tak ne, obrazné vyprávění je v tom, že vy vlastně ze svého nitra, ze svojí duše, ze svých citů formujete vyprávění, které jste si třeba předtím
načetli, nastudovali z několika zdrojů, třeba pokud jsme pokud budu mluvit o první třídě, tak pohádky, vyprávíte tam pohádky a vy ty pohádky si pročtete, podíváte se, jak tu pohádku zpracovala Božena Němcová, podíváte se, jak to třeba bylo u Erbena, některé ty pohádky se. Vyberete si tu, která je vám nejbližší, nebo tu, která bude nejvíc oslovit tu třídu a pak ji vyprávíte. Stále je to živé vyprávění. Když vyprávíte o Juliu Cezarovi, tak neřeknete, nepřijdete před třídu. A dneska si povíme o Juliu Cezarovi, takže narodil se, napište si, se stal tím císařem konečně, napište si ten letopočet, ale nejdřív jim vlastně vyprávíte buď to třeba jenom část jejich života, třeba jeho setkání s Braxatorisem. Nebo vezmete ve stručnosti celý ten jeho život a vypíchnete tam momenty, které vás samotného oslovili. A hned mají ty děti úplně jiný vztah k tomu Juliu Cezarovi. A pak na další hodině si můžete napsat nějaká ta data, tomu obrázek namalujete. A oni sami začnou nosit knihy do třídy. Vy jim dáte všechno, vy jim dáte něco, ale s nějakým citovým nábojem. A ta odezva je, že oni sami vám začnou nosit, já mám doma tuhle tu knížku a já jsem řekl tátovi, aby mě to přečet. A neměl čas, tak já jsem si to sám přečet a teď bych vám rád řekl, co jsem si přečet. Takovéhle věci se vám běžně stávají s tou třídou. Je to nádhera. Rytmus nahrazuje sílu. Velmi důležitá věc. Ta vlastně by měla provázet i náš lidský život. Náš lidský život, zvlášť ten dospělý, bývá chaotický. Máte tam nějaké styčné body, víkend třeba, víte, že o víkendu to bude všechno jinak. Nebo někdo třeba chodíte pravidelně na hodiny klavíru, tak máte jeden styčný bod v tom životě. Ale ono by to chtělo, kdyby v tom našem životě ten rytmus byl každý den. Ráno se probudím, dělám taková meditační cvičení, pak mám tyhle ty cviky, které udělám, to mi zabere 15 minut, pak si dám snídani. Takže vy vlastně máte nějaký rytmus v tom dni a ten vás nese, ten vám dává tu sílu, vy víte, co vás čeká. Nemusí to být po každé úplně stejné, ale máte v tom životě rytmus. Tak jako nám tepe srdce rytmicky a vydrží tepat, a vlastně je to asi ten sval v našem těle, který má největší výdrž. A pak, když se objevuje srdeční arytmie, jakmile tam chybí ten rytmus, tak vlastně naše zdraví upadá, naše životní síly upadají. Takže rytmus nahrazuje sílu. Důležité pravidlo waldorfské pedagogiky. Stavíte výuku tak, aby se tam prvky opakovaly, aby to zároveň nebylo rigidní. To znamená, zase máte svobodu to kdykoliv změnit, protože přišla Pavlínka pozdě do třídy a má nějaký zážitek, tak vy ho zakomponujete do té výuky. Snažíte se, někdy se vám to nepodaří, někdy se třeba rozlobíte, že vás někdo ruší přívůdce. Ale snažíte se, aby ten prvek toho rytmu tam byl, to znamená den po dni, máte tam nějaké rituály, průpovědi, jo, rituál zní divně v naší české kotlině, ale já bych ho rád teďka teda malinko popsal, rituál jako něco, čím uvedete činnost a je to třeba nějaká básnička, kterou říkáte na začátku toho vyprávění. My teď ve třetí třídě nás provází vyprávění příběhů ze Starého zákona a začínáme vlastně tím, že říkáme v hebrejštině počátek Genesis, takže děti vlastně se setkají s tím hebrejským jazykem a s velikou úctou vlastně říkají tady tu průpověď, ten začátek. A ty příběhy nejsou od toho, aby vedli děti k náboženství, ale jsou od toho, aby děti jednak seznámili s těmi jaksi archetypálními příběhy, které stojí na základech, spolu vytvářejí základy evropské kultury. A zároveň, protože se to teda takhle taky přihodilo, že zjistíte, že to je skutečně ta pravá potrava pro tu třetí třídu. Takže rytmus nahrazuje sílu a ještě bych rád řekl jako poslední věc, jako poslední zásadu, vztah k životu. Všechno, pokud možno vztahovat k životu, k tomu aktuálnímu, takže třeba slovní úlohy v matematice, vymýšlíte je podle toho, co se přihodilo, podle toho, co je ve třídě. Nejsou to nějaké vyfantazírované věci, ale snažíte se, aby to opravdu sedělo. Kilometry, které jste ušli na výletě a kolik vám ještě zbývalo, než tam dojdete.
Tatínek je truhlář, Petříkův tatínek je truhlář, takže když má 4metrové prkno a chce ho rozříznout na půlku, tak kolik budou měřit ty dvě půlky, když je ještě potom rozpůlí, kolik budou měřit. Uvádím úplně jednoduché příklady, ale jde o to, aby ta výuka byla spojená pokud možno co nejvíce životem. Takže to bylo k těm zásadám. A teď, když bychom třeba konkrétně se podívali na psaní a čtení, takže jak může vypadat výuka psaní ve waldorfské pedagogice? Já si teda dovolím takhle drsně tady po vás začít házet pytlíky. A to jsem si myslel, že zredukuju ten počet. A vy jste mě teda moc potěšili, kolik vás tu je. Takže potěšili a zároveň já vás nepotěším, protože těch pytlíků nemám dost. Tady jsem ještě málo rozhodil. A taková výuka psaní může vypadat tak, že rozvíjíte orientaci a že s těmi dětmi jeden si nechám. A že s těmi dětmi musíte rozvinout jejich smysl pro orientaci, aby věděli, co mají na těle. Takže dáme si pytlík pravou rukou na temeno hlavy a levou rukou se zezadu chytneme za pravé ucho. Necháme si pytlík spadnout do levé ruky. Položíme si ho na levé koleno. Necháme spadnout do pravé ruky. Dáme si pytlík na záda. Když se asi budete muset stoupnout, a to byl právě ten účel, nemusíte. Skloníme se k pravé straně a zkusíme chytit do pravé ruky. A přihazujeme chviličku levá, pravá, levá, pravá. Položíme si pytlík pravou rukou na pravé koleno. Poskočíme na levé noze dvakrát. Dobře. Vezmeme pytlík do pravé ruky a dáme si ho na zátylek. Stojíme oběma nohama. Předkloníme se oběma rukama a chytneme. No a pak, když máte takové cvičení v kruhu, tak já vás poprosím, kdybychom tady vytvořili kruh kolem toho stolu. Takže to byla orientace a ta je důležitá pro psaní. Dva zdánlivě odtažité prvky v pedagogice. Nějaký pytlík fazolový a psaní. Jak to souvisí? Já myslím, že a vyspělé osobnosti, jako vy, že tam cítíte to propojení. A teď vlastně můžete přejít úplně plynule k tomu, že to bude rozvíjení matematických schopností, jak jsme mluvili o tom rytmu třeba. Takže vlastně se postavíme tak, abychom byli dosti blízko u sebe, abychom si ty pytlíky mohli předávat. A nejdřív bychom si předali do levé, do pravé a sousedovi. A teď samozřejmě rozvíjíte to pravidlo, dětem to padá, že se soustředíte na to dávání. Díváte se na tu svoji ruku, která dává, a to, co dostáváte, vlastně se spoleháte na toho druhého. A vy jste to přirozeně udělali. Skvěle, jak byste chodili na waldorfskou školu. Takže do pravé a předám. A do pravé a předám. Do pravé a předám. Do pravé a předám. A teď můžete s tou první třídou začít rytmicky říkat třeba čísla od 1 do 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A vždycky je takovou zásadou, že se i vracíte zpátky. Takže od 6 do 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. A to se dá vlastně komplikovat dál nebo přinášet různé prvky do toho, že třeba to předávání je nejdřív přes hlavu, takhle sem a můžete rozvíjet třeba násobkové řady takovým vlastně mechanistickým drillem, řekněme, nebo mechanickým drillem, ale vlastně se zážitkem, s radostí a ty děti si vštěpují násobkové řady. A můžete prostě to obohatit, každý den malinko přinést něco nového, protože jinak vám takový ti fištróni tam začnou narušovat tu výuku, protože už to vlastně zvládnou, už to pro ně nuda. Takže každý den maličko to něčím okořenit, přinést něco těžšího a můžete vlastně s těmi pytlíky, ty nás provázejí od první a ještě pořád i ve třetí, máme s nimi spoustu krásných zážitků a můžete použít jak k rozjaření
tak ale můžete právě k nějakému skoncentrování. Takže vy třeba můžete vlastně i říct dětem dát, myslím, do podpaží. Chcete vlastně ukončit, víte, že se vám rozjařilo 5 dětí, už se nekoncentrují a vy chcete plynule přejít k tomu vyprávění. Takže jim řeknete, dáme si pitlík do levého podpaží a teď si představíme, že to je morče. A teď se tam vlastně tak trošku jak my pomazlíme, zrovna neseme nákup a nemůžeme ho brát do ruky. A teď ono nám, teď najednou my ucítíme, že nám vypadne to morče a zkusíme ho tou levou rukou chytit. A teď děti hrozně teda ho chtějí chytit, to morče, protože mají tu představu. A tak a teď, aby se nám už nestalo nic s tím morčetem, tak ho dáme zase tady do toho košíku. A já tam mám košík, dneska jsem vzal takovýhle vak, ale jinak mám košík. A to se dá dělat zase tak, že řeknete a poděkujeme si anglicky. Že vlastně jazyky, němčina a angličtina nás provázejí od první třídy ve Waldorfské škole, ale píše se až někdy ve třetí, někdo dokonce praktikuje psaní až ve čtvrté třídě. Takže takovou formou, kdy Anička, třeba, já pořád říkám Anička, takže třeba Františka vezme ten košík a každý, kdo dá do košíku ten pytlík, tak řekne, nebo vezme vak, dobře, takže já takhle vezmu ten vak a já řeknu, you are welcome. A já řeknu, you are welcome a tak dále. A já tak jenom rychle obejdu a to si zase víte, můžete se zase sednout. Prosím. Já taky děkuju. A vy jste měla dotaz nějaký. No. Tak počkáme, až si sednou ostatní a můžeme pak... Thank you. You're welcome. Takže vlastně... Taková organičnost té výuce, takže tam vlastně bylo něco, co dělá průpravu dětem na psaní, český jazyk, matematika, rytmus a jazyk. A dostanete se tím, vlastně si je tím sklidníte ty děti a pak můžete začít vyprávět a už tam je taková ta nálada. A někdy vyprávíte, děti sedí nebo necháte lehnout. Máte velkou svobodu v tom, jak vytváříte tu výuku, ale zároveň máte stavební kameny. Opíráte se o něco konkrétního a pokud jako učitel vidíte, že to funguje, tak to přináší i radost i vám, což je docela taky povzbuzující v té práci. Tak a teď k tomu vašemu dotazu. První tě mě napadlo, že jste jako říkal, že se to různě předává přes hlavu a pod nohama. Já jsem se prostě... tu chvíli řekla, že se budu tak soustředit na to, aby mi to nespadlo, že vůbec nebudu přemýšlet nad tím, že počítám 1, 2, 4, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jestli to dítě jako víc přemýšlí nad tím, jak to podat, aby to nespadlo, než nad tím, co říká. Určitě, tohle to byl takový rychlokurs a vy vlastně rozvíjíte tuhletu schopnost, nejdřív to dostanete do toho rytmu. Takže třeba první dny, jenom bez jakýchkoliv čísel, jenom je vlastně učíte ty zásady. A spoustě dětí to dělá problém vlastně se odpoutat od toho přebírání a soustředit se jenom na to dávání a koukají se vlastně na tu ruku, do které dostávají a většinou minou to svoji vlastní, ten svůj vlastní úkol, který mají a to je předat pořádně ten pytlík. Takže ono to nějaký čas trvá, než vlastně rozvinete ten rytmus, než se můžete spolehnout na to, že tam je. A pak samozřejmě pracujete i s tou chybou, takže víte, že to dětem spadne. Jo. Když máte jasné znaky, že to někdo dělá schválně třeba, to se taky může stát u dětí, tak k tomu přistupujete jinak, než když vidíte, že to dítě opravdu s tím má potíž a nejde mu to vlastně. Jo, takže tam zase stejně tak jako tady, jak jsem to uváděl na těch příkladech od celku k jednotlivostem, tak vy můžete dělat i takové věci. Třeba využívám míň, ale ta možnost je, že máte diváky, aktéry a máte třeba i ty, kteří potom to říkají a neúčastní se toho pohybu, ale říkají ta čísla. Že vy můžete zase zhruba na ty třetiny rozdělovat ty děti, ne podle schopností vždycky, ale i abyste to nějak ozvláštnili, tu výuku. Nemusí vždycky všichni dělat všechno stejně, ale je to pak obtížnější. Jo? Jakmile vlastně už dělíte děti na skupiny a každá má jinou činnost, tak už zase je to takový vlastně orchestr, který musíte nejdřív dovést do nějaké podoby a pak vlastně můžete pomocí svých gest třeba už jenom s těmi dětmi pracovat. S těmi dospívajícími, s tím mladým člověkem.
Odpověděl jsem dostatečně na tu otázku. Tak, jak se na tom s časem? No, tak, abychom se dostali k té diskuzi. Tak já, když jsem teda tady uváděl ty příklady, tak jenom už shrnu. Takovéhle postupující způsoby práce, to znamená, že se mění, že se transformují, a uvidíte ve všech předmětech waldorfské školy, waldorfské pedagogiky. Ať už se jedná o vyvozování písmen, ať už se jedná o kreslení forem, kde je to moc pěkně vidět. A já bych si dovolil právě tím kreslením forem, jestli tady máte zápisníky. Nemáte. Tak zůstaneme u toho, že jsme si tady zkusili to cvičení s těmi pytlíky. A vynechám tedy ten příklad s těmi formami, protože čas pokročil. A myslím si, že může třeba z těch zajímavých vašich dotazů ještě vzejít spousta dobrých informací. Na závěr bych si dovolil zase citovat Steinera. Jednou řekl, možná to bylo míněno v humoru, ale já bych to tak úplně nezlehčoval. Úspěch waldorfské pedagogiky můžeme měřit dosaženou životní silou žáků. Když se takhle přeložíme i třeba vzhledem ke svému životu nebo k životu lidí, které známe, kteří třeba v tom životě ztroskotávají nebo jim chybí ty životní síly, nebo si nevěří. Tak si myslím, že to je dost vysoká meta. No, já nemám pocit, že by to mělo být něco jako úspěchem waldorfské pedagogiky. Jsou žáci, kteří odmocňují z paměti. Nebo jsou žáci, kteří hrají na flétny. Protože tam se hraje, od první třídy se hraje na flétnu, mimochodem. Také. A hrajete ještě na flétnu? Ještě hraje na flétnu pořád. Krásný tón, jo, vždycky. A na příčnou flétnu pak přišlo, tak to ne. Tak to ne. No. Takže to je můj závěr a přeju vám, abyste tady s odvahou vlastně dělat chyby. To je totiž to první, co mi řekl tehdejší ředitel waldorfské školy v Semle, když mě přijímal, říkal, hlavně, pane kolego, musíte mít odvahu dělat chyby. No, protože jinak to stejně nemůže probíhat, než s chybami. Jenom mít odvahu. A tak vám přeju, aby se vám tady ta škola pěkně rozvíjela, rozkvětala a jsem si naprosto jistý tím, že ta spolupráce mezi Semilama a Libercem, že ještě bude nést další plody. Aby jsme to vlastně už tak měli, takovou třídičku tady, kdy jsme jeli i společně na výlet s tou mojí třídou, takže hodně štěstí s waldorfskou školou tady libereckou. A teď tak k dotazům. Asi kultivovaně sednu třeba na židli ke stolečku, budu pít čaj. Tak já se zeptám, ano, jako chemik. Tak mě zaujalo, že jste říkal, že matematika provází vlastně neustále ty třídy. A já se chci zeptat, proč zrovna matematika a ne třeba chemik. Tak u té matematiky je to jednak poněkud odmaterializovaná činnost než chemie. Chemie tam už vlastně pracujete s konkrétními látkami, když se pak můžete dostat těm modelům a abstrakcí. Kdykoliv vlastně můžu šáhnout po čemkoliv, co vidím kolem sebe. Tak a stejně tak vlastně by mohl nějaký kovaný hudebník reagovat a říct, no ale to tak je, hudba tam je vlastně, hudba provází. Ano. A v čem teda ta matematika je jiná než chemie? Ale to si myslím, že i sám byste, když se zadíváte třeba do svého nitra, co pro vás je matematika nebo co všechno může představovat a co pro vás je chemie, tak já myslím, že ten rozdíl tam vidíte. Že vlastně tam jde o to, že
ta matematika je v něčem univerzálnější, zkrátka. To je, bych řekl, také jako nejjednodušší odpověď, kterou vám dám. Univerzálnější a zároveň má ten oživující charakter v té výuce. To znamená, že ona, pokud samozřejmě nezavalíte ty děti složitými úlohami, pokud to používáte jenom jako takové vlastně kuření, to znamená, že třeba se zeptáte, kolik stran má kvádr v nějaké vyšší třídě. Takže ty děti se musí na něco zaměřit. Teďka společně ta třída vlastně se zaměří na ten jeden problém a každý si to představuje nějak jinak. Někdo si právě vezme ten bloček a teďka se jako nenápadně to počítá. Teď stejně zmate. A někdo se opravdu to poctivě představuje, někdo se zadívá na nějaký předmět té třídě. A nebo právě nějakou násobkovou řadu jenom si projet rychlosti. Zkrátka má takový jednak oživující účinek a jednak je v něčem univerzálnější. A ta chemie vlastně v tom plánu učebním přichází ke slovu v 7. třídě. Ale s tím, že vy vlastně v rámci té výuky, třeba v jiných souvislostech, už různé experimenty s dětmi děláte mnohem dřív, ale neříkáte, že to je chemie. Vlastně to takhle. Tak to by byla moje odpověď na to. Tak, další dotazy. Jsem s nimi. Existuje ve vaší škole pojem něco jako školní úspěšnost, tak jako je normální škola? Pokud existuje, tak jak se vyrovnává třeba s neúspěšností? Nebo vy ne konkrétně na to dítě, aby mělo chuť dál žít? Tak my samozřejmě, jako každá škola, jsme zkrátka začleněni v tom současném světě a to i tak právě, že nás neminulo takové to různé testování třeba a srovnávání. A když jenom řeknu ty výsledky, jaké byly třeba srovnání našeho licea Waldorfského a úspěšnost právě těch studentů ve vstupu na vysoké školy, tak byla nadprůměrná a vlastně vycházela a to i ve srovnání s gymnázií. Jo, že tam, a to navíc teda ti studenti mají víc hodin uměleckých činností. Takže tam vidíte třeba na chodbách licea, vidíte různé vytesané hlavy ze dřeva. Vidíte tam obrazy, třeba oni malují ikony podle vzorů. Oni tepou z kovu různé předměty. Jo, z mědi třeba ozdoby nebo opravdu ze železa nějaké svícny, stojany. Oni mají zemědělské a zeměměřické praktikum a oni mají taky strávit měsíc v nějakých sociálních službách. Takže krom toho, že musí takhle je tam i nějaké biflování, tam přijde taky ke slovu, jo? Tak krom toho ještě mají i všechny tyhle ty činnosti a přesto jsou ti studenti toho licea takhle úspěšní. Co se týče deváťáků, tam to kolísá, tam je to různé, ale vždycky ty waldorfské školy vycházejí vlastně nad průměrem v těch srovnáních. Já jsem měla úplně na mysli celou tu školu, jakoby, ale jednotlivce, jako když prostě, co se dělá s dyslektikem, co se dělá s grafikem, jestli se to řeší nebo neřeší. Takže máme tam, jednak tam máme vlastně speciální pedagoušku, která umožňuje tady těm dětem individuální výuku, takže vy se vlastně domluvíte v rámci kterého třeba předmětu to dítě se sleví tomu dítěti a ono může pak v nějakých těch důležitých věcech být takzvaně doučováno. Dneska třeba ale i tahle ta forma se už v některých severských zemích kritizuje, že vlastně zase to dítě jakoby jinak vydělujete z toho kolektivu a tím na něj ukazujete prstem. Takže to je otázka třeba širší diskuze, ale jenom k tomu řeknu, že máme ty věci nastavené tak, jak je obdobné. Ale s tím, že na škole se nepodporuje soutěživost v tom smyslu, že by děti mezi sebou nějak soupeřili o to, kdo je lepší, ale ten způsob soutěživosti, kdy vlastně to dítě má jakousi introspektivu, dívá se na sebe a snaží se zlepšit to, co může na sobě. Jo? To by byl takový ten ideál. Když pak jsou nadané děti, tak s nimi se pracuje tak, že vlastně jim dáváte, snažíte se jim dávat tu potravu v tom, že jim dáváte složitější úlohy matematiky, že jim dáváte toho víc napsat a zároveň jim dáváte prostor k tomu, aby pomáhli těm slabším. Zase u těch slabších právě se snažíte, aby se cítili začleněné, aby pořád měli
možnost zažívat ten úspěch. Jo, takže, a to si myslím, že na školách, kde, a já znám, mám spoustu taky přátel ze škol, které nejsou valdorské, tak vím, že spousta dobré vůle a vynikajících schopností pedagogických najdete prostě na všech školách. Jo. Nechci říct, že valdorská škola je nejlepší a že dělá všechno dobré, jenom říkám, to děláme jinak a vy se chcete potvrdit, že to neděláme úplně jinak. Takhle tomu rozumím. Jo. Takže vlastně formy doučování tam jsou, je tam spolupráce s pedagogickou poradnou, spolupráce s rodiči, jo. Jsou rodiče, kteří chtějí, aby to dítě bylo nějakým způsobem vyšetřeno, jsou rodiče, kteří nesouhlasí a každý k tomu má nějaký svůj důvod a vy prostě s nimi pracujete individuálně, jak s těmi rodinami, tak konkrétně s těmi dětmi. Děkuji. Prosím. Ano. Já se rád zeptal, to znělo tady hodně srovnání vlastně s tím klasickým vzděláváním. Když se zaměřil spíš na tu formu alternativního vzdělávání, tak jestli bych vás mohl poprosit o nějaké vaše zhodnocení vašimi vlastními slovy v rozdílu mezi třeba Montessori vzděláváním, po případě svobodnou školou Sudbury Valley nebo Summerhill, tak jestli v rámci těch alternativních metod, kromě toho, že to je vybrakované albo. Já použiju tady tu triádu. Dobře, že takhle mě parafrázujete. Neberte nikdy doslovně to, co říkají valdorští učitelé. Ale tady použiju tu triádu. Určité zaměření na vnějškovost, na prostředí, a zaměření na citovost, uměleckost, zaměření na intelekt. Montessori pedagogika především rozvíjí v dětech i formou hry, protože hračky v Montessori pedagogice, a to už na školce i Montessori školce, jsou konstruované tak, aby především rozvíjeli tuto složku. To znamená něco, co pro mě je opravdu, a říkám to i ze své zkušenosti, patří spíš tady do toho období. Ale samozřejmě, že se to objevuje v různých formách i tady. To neříkám, že by děti měly žít na pustém ostrově a jenom hrát na flétnu. Ten Summerhill tak trošku vlastně tady tu složku vynechává a má tam tady ty dvě. To znamená, děti formují nějaký svůj parlament, vlastně si jakoby vládnou v té škole. Ono to nějak funguje a já jsem moc rád, že právě všechny tyhle ty alternativy existují a mám velkou úctu třeba k Montessori škole, třeba ta Jablonecká, jo, tam jdete po chodbě a děti tam mají takovou skoro nábožní vztah k tomu, že jsou na té škole a opravdu se chovají velmi, velmi vybraně a tak, jakože jsou srostlí s tou školou. Takže to já mám velký respekt. Ale jenom říkám, že ten rozdíl hlavní pro mě je, že ve valdorské škole se v ideálním případě snažíte rozvíjet celého člověka. Hlava, srdce, ruce. A to můžete říct, že není nic nového, že takové inovátorské přístupy taky jsou a to je právě dobře. Máme vlastně i ten příklad v těch amerických školách, které přímo mají v názvu třeba hlava, srdce, ruce. A to si myslím, že by mělo být vlastně motem každé školy. Jo. Ta valdorská ale říká, ono to nějak souvisí s vývojem člověka. Ono to nějak souvisí s vůbec potom s tím, co se děje v naší společnosti, proč nám některé věci nefungují, nebo proč vlastně ekologická výchova často se míjí účinkem. A dneska najdete celou řadu prací, právě u třeba pedagogů nebo psychologů, které ukazují, že když tady něco opomenete v této fázi, tak tady už potom můžete říkat, co chcete. A vyrůstají vám děti, které ty odpadky budou odhazovat. Pakliže tam nebude stát policajt, který třeba je bude pokutovat. Jo. Vy vlastně musíte propojit všechny ty tři složky, které se aktivně podílejí na vývoji člověka a pak na celém jeho životě. A každý z nás by měl být vlastně tak trochu umělcem. Jo. Každý z nás by měl být tak trochu filozofem. Každý z nás by měl být tak trochu gymnastou v tom řeckém vzoru. A pak mluvíme o renesanční osobnosti. V ideálním případě by člověk měl
rozvinout plně svůj potenciál, jak v pohybu, tak v estetice, tak i v tom intelektu. A pak vlastně pak takové ty věci, které dodatečně se musí introdukovat do té výuky. Estetická výchova, ekologická výchova, mravní výchova, pak to přichází jako samostatné předměty. A to už je důsledek toho, že něco chybí v tom základu, že vlastně jsme něco někde opomenuli. A pozor, já netvrdím, že tím, že vlastně dítě chodí na waldorfskou školu, tak tím je mimo tady ten problém. Jo. Ten problém je celosvětový dneska už a ta západní kultura. Tím, že jsme tak raketově vystřelili směrem sem, jo, že dětem dáváme tablety do rukou už tak brzo, že používají mobilní telefony už tak raném věku, že je necháváme soudit o věcech, o kterých nemají dostatek informací a nemají ani rozvinutý cit k tomu, aby vlastně se k tomu mohli vyjádřit nějak fundovaně. Tím, že tyhle ty věci děláme, tak jim ty kameny vlastně do té cesty házíme sami. Takže to je vlastně pro mě takové to srovnání zase z hlediska tady těch tří složek. Montessori hodně zaměřená na intelekt a pak ty svobodné školy, tam chybí ten rozměr toho následování. A dobře si s tím poradí takové svéhlavé dítě, které třeba je už samo dobře nasměrované už tady v tom věku. To jsou takové děti. Ale děti, které neprožijí to, že můžou s úctou zhlížet k nějaké autoritě v tomhletom věku, tak pak mají vlastně problém akceptovat autoritu. Jo, takže oni třeba se setkávají s člověkem, který je převyšuje v oblastech nějakého třeba nějakých morálních zásad nebo třeba v chemii, ale nedokážou to uznat, nedokážou to tomu člověku přiznat, protože se něčím nedosytili v tomhletom období a vlastně je v nich taková jakási antipatie, vlastně taková skrytá nenávist, která vzniká z toho, když se nám něčeho nedostává. Jo. Spousta agresivity ve světě je tady, že tady v tom období vlastně děti nedostanou tu krásu, tu lásku, tu péči, takovou tu bezpodmínečnou lásku. Rozbil si skleničku, ale jsi náš, máme tě rádi. A vlastně mnoho agresivního jednání v dospělosti nebo i v dospívání je tady z toho důvodu. Mnoho poškozování přírody se děje, protože tady se nerozvinul ten cit k přírodě, že vlastně ta chladná výuka bez vztahu vede to dítě k tomu, že si řekne, tak já jsem tady taková ta součástka v tom mechanismu a když mě někdo nechytí za ruku, tak můžu tady ulomit tu větev nebo zničit tu sochu, protože zrovna se mi chce. Můžu ještě? Ano. Tak ještě přejdete to porovnání s klasickým školstvím. Klasické školství má... A já zase znovu říkám, a do toho ale spadají i ty waldorfské školy, protože my vlastně pracujeme s dětmi, které taky dostali, některé z nich, ne všechny, ale taky dostali třeba ten tablet už v 6 letech. A pak já třeba představím na třídní schůzce rodičům knihu, která se jmenuje Digitální demence, která poukazuje na celou řadu výzkumů, některé třeba kontroverzní, nicméně některé velmi seriózně vedené, třeba v vědecké bázi. A byť ten autor může být kritizovaný z různých důvodů, tak ale přináší dost podstatné informace o tom, že a pro rozvoj člověka je lepší, když něco dělá rukama. Když si to napíšete sami rukou, než když vám máte vytvořené šablony, do kterých jenom naťukáte písmena. Pojďme zpátky k té otázce. Klasické školství, stejně tak jako waldorfské školství, stejně tak jako náš věk, naše doba, dospěla tady do toho bodu, kdy intelekt je jakýmsi centrem, kolem kterého se všechno točí. Takže člověka tak trošku, když to zjednoduším, považujeme za rozšířený mozek, nebo za chodící mozek, nebo někde třeba vidíte, možná si vybavíte tu karikaturu vývoj člověka. A teď je tam opice, jak se postupně napřimuje, neandertálec. A pak se vlastně zase schrbí a už je to jenom takový jdoucí mozek, kterého vlastně tíží ta hlava, tak to jenom symbolizuje, že my jsme se dostali hodně daleko v tomhle a i v těch waldorfských školách tomu různými způsoby čelíme, různě se s tím střetáváme. Klasické školství je právě hodně
provázeno a drceno tím jednak orientací na výkon, orientací na intelekt, na intelektové schopnosti a tím, že ty umělecké předměty jsou dávány stranou, kolikrát vlastně na ně třeba ani nezbyde čas. A tím, že pokud se ta škola vyloženě na to nezaměří, tak se nabízí i ta věc vlastně se jakoby odstřihnout od těch žáků. Já jsem učitel od do a mě nezajímá, co je u vás doma. Já dneska tady vám vysvětlím, jak se sčítají zlomky a zítra si napíšeme prověrku a to je moje práce. Vás pak ohodnotí. Takže již tam chybí i ten vztah a to se často právě děje. Zatímco waldorfská škola je nastavená tak, aby se to nedělo. A když se to děje, tak je to tak je něco špatně a musí se tím člověk pak zabývat nebo celé to kolegium a řešit to. Když tam třeba chybí ten vztah mezi, když máte nějakou třídu, kde se poškodil vztah mezi tím třídním učitelem, tou třídní učitelkou a třídou, tak vlastně to řešíte z toho pohledu, že víte, že to je moc důležité. Prosím. Tak jak jsme mluvili o tom rytmu, bylo by to vlastně prohřeškem vůči dětem, kdyby tam ten rytmus nebyl. Co tam zároveň přináší takovou stabilitu je, že vy máte ten týden rozčleněný velmi podobně, jako je to na nic, vlastně ono zase nic tak světoborného nemůžete vymyslet, ale to, co tam máte jako takovou zlatou niť, kdybychom teďka měli ten rozvrh takhle, že máte tady pondělí, tady úterý, středu, čtvrtek, pátek, tady máte ty různé předměty na klasických základkách, máte prostě tady nějaký předmět, 45 minut, pak tady a něco jiného, a to se vám opakuje. Tak na waldorfské škole máte ranní vyučovací blok, ten bývá plus minus, třeba u nás to je od čtvrt na 9 do 10 hodin, s tím, že byste pak ještě chtěli, byste měli ještě čas a zájem, tak vám můžu říct, proč si můžeme dovolit vlastně mít takhle dlouhý blok, který by v té klasické výuce vlastně úplně ničil děti. Dvouhodinovka spojená, to je úplně smrtonosné, tak ve waldorfské škole nikoli, naopak. Tak to máte vlastně něco, co vám tady dává určitou jistotu a máte tady třeba ty 4 týdny, tady máte ten jeden předmět, třeba chemii máte. No a pak tadyhle po svačině, máte zase každý den ve stejný čas, tak už potom máte takový ten klasický rozvrh, jak ho znáte z jiných typů škol. Takže víte, že v pondělí 3. hodinu je vždycky hudebka. Jo, takže krom toho, že vlastně už tady jste hráli a zpívali, tak ještě máte tady hudební výchovu, zapíšete si něco do not, proberete nějakou teorii. Tady máte potom třeba cvičenou hodinu z českého jazyka. Pak máte třeba ve vyšších ročnících, tady budete mít pauzu na oběd a ještě máte třeba nějaké vyučování. Takže to už pak vlastně ta klasická forma těch 45 minut. Jsou školy, které si to uspůsobily, jsou školy, které třeba mají jiné časové rozpětí. Výzkumy ukazují, že dospělí se soustředí intenzivně, dokáže soustředit kolem mezi 15-20 minutami, pokud se opravdu ho to zajímá. Zatímco dítě mezi 8-10 minutami. Tak a vidíte, že mezi dospělým a dítětem ta doba soustředí ani zase vlastně není tak rozdílná. Takže já vlastně tady, to je velký prohřešek, když já tady takhle dlouho mluvím. No, ale o to víc vás vážím, teda, že jste tady vytršeli. To je moje odpověď na tuhle otázku. Ten rytmus tam je a i v jiné formě. A jsou tam shodné prvky s klasickou školou. Je schopný jeden člověk, jeden pedagog obsáhnout pak tu první a devátou třídu? Mnoho pedagogů to potvrdilo a mnoho jich to vyvrátilo. Jo.
To je právě tak, že v tomhle tom by měl taky panovat ten prvek svobody a nějaká sebereflexe. A pokud tam není sebereflexe, třeba u toho učitele, ty už to nezvládáš, tak tam je potom ten organismus té školy, který říká, no tak máme tady třeba zase novou první třídu pro tebe, víš, to už teďka. Takže to jsou různé způsoby. Někdo třeba si potřebuje dát takzvaný sabbatical, to je pojem, který se vyvinul v těch německých waldorfských školách, kdy ten učitel třeba, který šel dlouhá léta se svojí třídou, tak prostě opustí školu. S tím, že buď to ho zase znovu přijmou za rok, nebo ne. Většinou teda ano, protože to je člověk, který se osvědčil a kterého už znají. A dokonce najdete i články, kde po něčem takovém volají pedagogové z jiných typů běžných škol. Říkají, že vlastně po 5 letech by si měl každý učitel dát roční pauzu minimálně. Jo? Tak aby se teďka ptáte, jako jestli to je možné. Takže já říkám, jo, je to možné a většinou se to povedlo. Tím, že je to extrémně náročné, tak máte příklady, kdy se to naopak nepodařilo. A pak vlastně se dostáváte k takovému tomu klasičtějšímu modelu, že tam třeba byly první 2 roky nějaký učitel, pak třeba dalších 5 let někdo jiný a pak to převzal někdo další. Máte waldorfské školy, třeba v Kasselu je waldorfská škola, tam si řekli 1 až 5 a pak se točíme 6 až 9 a pak se točíme. Takže mají, je to stabilizovaná škola v tom ohledu, že si řekli, budeme jenom do 5. třídy a kdyby ti to krásně šlo, paní kolegyně, a chtěla bys jít dál s tou třídou, tak stejně my jsme si to nastavili tak, že ty se hezky vrátíš zase do první a půjdeš s tou třídou jenom těch 5 let, takže šetříme tvoje síly a ten organismus školy jsme si takhle nastavili. Tady kolega odvede děti do 9. třídy, rozloučí se s nimi a vrací se do 6. Jiné prasně pracuje s jinými duševními schopnostmi, tam právě mluvíme zase o tom zlomu, který je kolem 12. roku. To je taky možnost. Jo? A nikde není psáno, že musí ten učitel nebo ta učitelka s těmi dětmi jít od 1. do 8. nebo od 1. do 9. Jednak ta škola si to může sama nastavit. Druhak, byl by tam být ten mechanismus, kdy se řekne, tak teď už je to dost a konec. Takže já jsem třeba šel se svojí třídou do 7. a pak jsem sám se rozhodl, že je dost a že si je přivezme někdo jiný a udělal jsem si ten takzvaný sabbatical, ale ne tak, že bych si dal nohy na stůl, ale jeli jsme s rodinou do Kempilu, což jsou takové vesničky pro lidi s postižením, kde vlastně sdílíte s nimi ten život. Měli jsme tam na starosti jednu domácnost s 5 lidmi s postižením, bylo to v Irsku. Jsou učitelé, kteří jedou 1 až 9, zase 1 až 9 a jdou takhle 3x za sebou a náramně si to užívají. Jsou učitelé, kteří po 2 letech musí skončit, protože to je nad jejich síly, nebo chtějí dělat něco jiného. V tom se otiskává život taky ve všem. Nebo taky potom převážně dovedou do sebe všechny předměty a pak si třeba nechají jenom třeba češtinu, dějepis a třeba fyziku, který tam učí nějaký kolega. Tak přesně tak, to neznamená, když to je třeba 3 dny od 5. do 9. neznamená, že tam máte všechny ty předměty. Právě můžete už třeba od 4. třídy se může nastavit ten rozvrh tak, že kolegové, nějaký kolega vám tam odučí botaniku, někdo jiný vám tam odučí chemii. Tím, že to máte v těch měsíčních blocích, tak to vlastně vyhovuje všem takhle, protože vy se koncentrujete na ten předmět jeden, takže vy víte, že váš kolega bude mít u vás ve třídě chemii, protože pro vás by to bylo hodně práce se na to připravit kvalitně. Nemáte třeba tu aprobaci nebo si nevěříte. A vy ale jdete učit na ten měsíc někomu jinému, kdo zase potřebuje třeba, abyste mu tam udělali pořádnou angličtinu, něco třeba zavedli v tom jazyce, co tam ten kolega nebo ta kolegyně nemá ještě v těch průběžných hodinách jazyka. No, takže může to být i tak, že vy máte to třídnictví, ale už ty různé předměty, které jsou nad vaše síly, přebírá někdo jiný. To je popírat tu teorii toho, že právě v tom Waldorfu má být ten jeden pedagog, aby ty děti by to mohla znala, aby to prostě nebyl ten
učitel novenipis, který se to učí ten zeměpis, ty děti nezná. No, tak právě jednak je to teorie a vždycky ten život musí jakoukoliv teorii překonat. A pak taky, pokud ta škola je organismem, což většina waldorfských škol je, tak tam právě vlastně to působení toho člověka se by mělo přirozenou formou snižovat stejně. Jak ty děti jdou do té puberty, tak vlastně nechtějí někoho, kdo by pořád jim říkal, a máš rozvázanou tkaníčku, a on třeba on to ví, že má tu tkaníčku rozvázanou a nechce si ji zavázat. No, a teď, když vy mu to budete pořád říkat, tak ztratíte ten vztah. Takže vy se stahujete z toho procesu a to, když se říká v těch brožurkách 1 až 8, tak je to nějaká jakási idea, která se někdy naplní za určitých podmínek a někdy ne. Ale není to, že když tam někdo je třeba od jedničky do sedmičky, že to je vlastně jakoby v rozporu s něčím. To je prostě jenom tak, že ty životní okolnosti jsou podstatnější, než co je psáno někde v nějakém manuálu. A sám zakladatel školy Steiner právě říkal, tak jsou učitelé, kteří třeba zjistí, že vlastně by měli dělat jiné zaměstnání. No. Nebo jsou učitelé, kterým to musí někdo říct, někdo jiný říct, ale ty bys se zhodil třeba na komika. No. Takhle jsem to trošku zlehčil teďka. Ano. K té sebereflexi navázal na tu otázku, protože jsem to přemýšlel. Tak jak jste říkal, že to se mi moc líbilo, ta pedagogika vyvěrá vlastně z té každodenní situace, plus minus, jo? Vlastně aktuální stav té třídy, ale chápu to tak, že je to i aktuální stav toho učitele vlastně. Tak jak dochází v tom vašem sboru vlastně k určitý sebereflexi, zlepšování toho pedagoga, tak aby prostě docházelo k té evoluci třeba. Jo? Ty normální, asi klasický učitel učí v čase trochu jinak, tak jak se rozvíjí prostě jeho život. Ale jestli kromě té pedagogiky zaměřený na děti, je vlastně i velký obsah toho Waldorfu pro ty samotné učitele, co vy všechno jako pořádáte, podnikáte, abyste jako pedagogové vzkvétali, mohli vlastně přinášet hodně, protože je to hodně o vás, ta pedagogika. Tak já budu teďka mluvit o těch ideálních, budu uvádět ideální příklady, pak to stáhnu k naší škole a pak můžeme třeba ještě to dál rozpitvat, kdybyste se chtěli zeptat. Velká část jakéhokoliv průpravného semináře učitelů waldorfských je věnována vlastně seberozvoji, jo? Protože nejvíc působíte na dítě tím, čím jste, co jste ze sebe udělal jako člověk. A teď jsou tam složky, které se pokoušíte na sobě rozvíjet. Jednak se snažíte nějak harmonizovat ten svůj citový život, to znamená třeba poznat sám sebe, to už je takový ten požadavek, který známe z těch mystérií starořeckých. Jednak se rozvíjet uměleckou činností, která je osvěžující, která je vlastně, a i když třeba nejste dobrý malíř nebo dobrý hudebník, tak ale vám to dává ten další rozměr toho, té lidskosti. A pak se rozvíjíte taky tím, a to není, by nemělo být žádným tajemstvím, ale mělo by to být naopak přirozenou výbavou každého učitele na jakékoliv škole je, že vy vlastně musíte se i osvěžovat tím, že prostě provádíte určité druhy koncentračních cvičení, meditačních, jo, fyzických cvičení, která vás prostě udržují v nějakém jednak stavu fyzické způsobilosti a jednak v nějakém stavu mentálního zdraví, protože to opravdu stane spousta věcí, se kterými si třeba, které vás zatíží, jak při dění v té třídě, tak i třeba při nějakém kontaktu turbulentnějším s někým z rodičů. Taky třeba máte v rodině nějaké svoje témata, která řešíte. Takže je to i tahle průprava osobní a je zajímavé, že, nebo ne zajímavé, ale spíš velmi logické, že právě takový myslitel, jako byl Steiner, vlastně přichází i s celou řadou koncentračních cvičení, která navrhuje, to znamená nepředkládá jako
recept, ale navrhuje tohleto, takovouhle meditaci by mohli vlastně učitelé provádět, pokud ji budou provádět pravidelně, tak můžou si udržet takové a takové síly duševního zdraví. Takže víme to o sobě, že na sobě musíme pracovat a pak je tam taky ta společná práce toho kolegia. Každý čtvrtek vlastně probíhá setkání učitelů. Tuším, že na klasických základkách to bývá, na některých to bývá jednou za půl roku, někde to bývá jednou za měsíc. Na valdorských školách pravidelně, většinou ve čtvrtek, každý čtvrtek prostě po výuce se sejdete všichni, co učíte na té valdorské škole a máte tam v rámci toho setkání i část, která se zabývá pedagogikou. Takže vy máte pedagogické otázky taky, které řešíte. A v neposlední řadě taky vlastně, když máte dítě, kterému chcete nějak pomoci a potřebujete i další kolegy, kolegyně, aby se k tomu vyjádřili, tak vlastně probíhají i takové rozhovory o dětech, kterého se účastní celé toho kolegium, které samozřejmě jsou, tam je samozřejmě ta vázanost mlčenlivostí a samozřejmě tam vyžadován souhlas od rodičů, ti rodiče musí souhlasit s tím, že taková věc proběhne. Takže celá škála těchto jednak valdorských přístupů, ale pak i těch osobních, protože člověk na to dřív nebo sám později narazí u sebe, že třeba u konce se svými silami a že musí něco ve svém životě změnit, aby dostal těm nárokům. A nebo právě si řekne, já musím si odpočinout, já musím z kola ven na chvilku nebo na pořád. Takže musí tam být, jak říkáte, ta sebereflexe. To člověk přichází od těch kolegů třeba v tom kruhu, tak ho máte nějaký úvozovkách team building, jako vy prostě spolu jdete, rozvíjíte se, nahlížíte na sebe nějak. Tak, takže třeba konkrétně u nás ve škole máme, jsme moc rádi, říkáme jim matky zakladatelky. To jsou kolegyně, které stály u zrodu té samilské školy valdorské a chodí k nám do hodin, chodí hospitovat a pak vlastně rozebírají s tím učitelem začínajícím nebo i třeba už pokročilým tu výuku, jak by se to dalo dělat líp, na co si má dát pozor. Takže to je jedna forma. A pak ta druhá forma je právě, když se to může dělat i ve větší míře, jo? Ale když máte třeba zástupkyni, my máme velmi erudovanou zástupkyni, jo? Která sama učí, takže ona vám vlastně může taky do té hodiny přijít. A to může třeba i neohlášeně, ona to teda nevyužívá, většinou se ohlásí, jo? A taky vlastně vidí, co tam nefunguje a hned musí proběhnout nějaký rozhovor. Nebo naopak, co tam funguje. Jo? Člověk, který má výbornou výuku, tak se teďka vlastně ještě chceme ten systém zlepšit a teď jsme mluvili o tom v takovém jádru jednom s kolegy a s kolegyněmi, že bychom rádi ještě, kromě těch mentorek, které máme, důchodkyň, které můžou přijít na koukoliv hodinu, ještě vyvíjeli takový ten kádr, co máme uvnitř školy a uvolnili jim ruce, aby mohli, aby nejenom učili, ale aby chodili do těch hodin a zase mohli, pomáhali vlastně zlepšit tu výuku. Ale k tomu máme celou řadu potíží, které musíme řešit, jo? Věci, které se nám nedařily. A pořád si říkáme, že třeba ten team building, to ještě, na to jsme ještě málo se zaměřili a ještě bychom tam měli víc pro to udělat. Dělají se třeba takzvaná výjezdní zasedání, jo? Že máte téma, které budete probírat, pedagogické téma, ale zároveň aktivity a jedete někam na víkend. No tak ty se nám to třeba dvakrát za sebou ten výjezd nepodařilo zorganizovat, ale děláme si taková setkání ve škole teď, jo. Takže a poslední takovou team buildingovou aktivitou, kterou jsme měli, to je nedávno, pracovali jsme na formulování, doslovném formulování vize, kterou chceme, aby naše škola měla vlastně nejprve poslání, teda s jakým posláním přicházíme a vizi, kterou chceme vybudovat v rámci následujících 5 až 7 let a pak strategii, jakou k tomu dojdeme. Jo. Takže i to vlastně jednak vám pomáhá formulovat i vaše cíle v rámci té školy a zároveň vás to nějak stmeluje. No ale vždycky taky dojde k nějaké třeba nějaké výměně názorů. Jo. To je prostě zase tam ten život tam je, jo. Takže máte třeba lidi, kteří musí víc pracovat na tom, aby se setkali při nějakém jednání. No, jako osobnostně teď myslím. Takže neznamená to, že když škola je organismus, že všichni tam jsou kamarádi. To by ani nebylo dobře.
Jo? Přátelé, určitě větší kamarádi, menší, ale taky máte nějaké třeba střety názorové a to je dobré, to je plodné. Jo? Někdo má takový přístup, někdo jiný takový a teď hledáte ty správné cesty. Chtěla zeptat na téma vztahu mezi spolužákama a případně šikana. Jestli tím, že učitel má lepší vhled do těch rodin, jestli se tomu dá zabránit? Jaký máte zkušenosti s tím? To je taková... Zase taková otázka, která... kde se dá říct něco málo obecného k tomu. Něco, co platí obecně. Máte třídy, kde se tohleto daří líp a máte třídy, kde se tohleto daří hůř. To, co je asi obecně se dá říct, je, že co najdete ve Waldorfské škole jako takové způsoby práce s dětmi, které mají předcházet šikaně, tak najdete jako obsah některých manuálů tady k těm způsobům práce. To znamená, říkám, jinými slovy, říkám, nechci znovu zopakovat, co jsem řekl, ten vykradený Waldorf, to tak není, ale že ty způsoby práce, které by měly být zakotvené přímo v té výuce, by vlastně měly předcházet tady tomu. Ale ten život nás vždycky překvapí, mě taky. Takže já vlastně neustále jsem i s tou svojí třídou, a se mám na pozoru a já třeba zůstávám se třídou i o přestávkách a velmi dobře vím, co se tam děje a vím, že musím na věci reagovat okamžitě, vím, že je dobré pro mě, že mám velmi kvalitní vztah s těmi rodiči, protože se dozvím ty věci včas a takže to, co by se třeba mohlo nějakou šikanu rozvinout a měl jsem třeba jednu takovou situaci, která už opravdu vlastně už já už bych to třeba klidně šikanou nazval, jo? Ale tím, že to probíhalo týden a během toho týdne já jsem měl možnost ještě zintenzivnit všechny ty způsoby práce, o které se snažím se třídou. Měl jsem možnost se sejít s rodiči obou těch táborů. Měl jsem možnost to prohovořit s kolegy a během toho týdne vlastně se podařilo to, že pak následující týden v pondělí proběhlo takové vlastně moc milé a zase nechci říct to slovo rituál, jo, ale bylo tam vlastně taková, bylo tam nějaké třeba podání ruky, mělo to určitou i formu slavnostní, kdy došlo k obnovení toho vztahu. Ceremonie, to je lepší slovo. Ano, no. A máme třeba kolegu, tady byl, musel pak odejít, že vyzvedával manželku z kroužku, který má pravidelně ve středu, ale je to právě kolega, který spolupracuje s naší školou a někdy se vám to vymkne z ruky, nebo častěji se vám to vymkne z ruky v těch vyšších třídách, tam právě s nástupem puberty, takže nám pomáhá tam, kde cítíme, že máme problém a pozveme si ho a on s tou třídou udělá nějakou třeba sociometrii, a pomůže nám vlastně se v tom lépe orientovat, v tom problému. No. Nemáme, víte co, není to tak, že bych mohl říct, nemáme šikanu. Prostě šikana se objevuje všude a teď jde o to, jaké máte mechanismy na to si ji všimnout a pracovat s ní. A myslím, že ty mechanismy obecně ta waldorfská pedagogika má inherentně v tom. Jo. Takže takhle. Ne teda na vás, ale na Anu, mohla bych se vás zeptat. Jaký je potom střet člověka, který prožije podle mě výchovu, která na vás reaguje, která sama komunikuje, která vás nějakým způsobem opečovává jako rodič? Jaký je pak střet se světem, který už se mnohdy nemazí s člověkem? Jestli chápu, dobře se mě ptáte, jaký byl přechod třeba jako z toho školního prostředí do mimo školního prostředí. Třeba, celá střední. A nebo na střední jsem šla jinou vlastně, ale vzhledem k tomu, že jsem měla hodně mimo školních aktivit už na základní škole, tak jsem se setkávala s vrstevníky, kteří nebyli právě z waldorfské školy.
A nikdy jsem neměla problém, že bych třeba já právě byla z té valdorské školy nebo naopak. Když jsem vlastně přišla na střední školu, která už není valdorská, tak jsem měla trošku problémy s těmi známkami, že jsem nebyla zvyklá se opravdu po škole přijít domů a učit. Ale to už je vlastně otázka toho školství, ale jako nějak jsem neměla problém se začlenit do kolektivu nebo takhle. Děkuji. Já bych se zeptala, jestli máte domácí úkoly na škole a kolik máte dětí ve třídě, kolik toho jste schopni jako vládnout. Tak v průměru máme plus minus 25 dětí ve třídě. Já mám ve třídě 20 dětí. V té předešlé třídě, kam chodila Jana, tam bylo 24 dětí, několik let 25. Zkuste ještě nějak, jestli tu vaši otázku byste znovu formulovala. No, jako mně přijde, že v těch klasickém školském systému ty děti strašně moc ve třídě, 30 už je hodně, že 28 si myslím, že jako normálně do 25. Takže mi to hodně na takový způsob jakoby vaší péče, věnovat se tolika osobnostem, dost individuální v podstatě, že vy musíte poznat a chcete poznat a chcete s nimi tak pracovat, takže to je docela se náročí. No. Je to trošku zase taková ta... Jak jste zmínila ty osobnosti, my vlastně tak trochu umělé z těch dětí ty osobnosti děláme. Tím, jak jsem už připomínal, že my, a to nejenom tím, jak třeba jednáme s nimi v rámci rodiny, ale celospolečensky vlastně z nich produkujeme takové malé dospělé. Bychom je tak chtěli vidět, my jim dáváme ten prostor a oni potom tak jednají, takže pak to stěžuje i tu práci vlastně toho pedagoga. A je to takovým paradoxem, že staří, nebo řekněme, ne staří, ale učitelé té staré školy, jo, takový ti valdorští učitelé, tady u nás teda pedagogika valdorská začala až po sametové revoluci, ale řekněme tam, kde mají tu tradici delší, tak říkají, když jsme měli ty třídy, kde bylo 50 dětí, to se nám to pracovalo, to bylo jinačí. Oni vlastně ty způsoby práce vás vedou k tomu, že když máte větší celek, tak se tam objevuje větší variabilita, větší dynamičnost a oni říkají, ono to bylo snažší pro nás. Ono totiž tam se ty individuality vlastně stíraly tak trošku v tom velkém kolektivu a to vůbec není špatně. Dochází k tomu, že ty třídy nejsou tak naplněné, no a s tou dvacítkou těch dětí je to pro mě třeba je to teď ten ideální počet. Ale vím, že kdybych měl ještě o pět nebo o sedm víc, takže některé věci by tam šly s nás v té třídě, což zní paradoxně, ale je to tak. 50 dětí, to si myslím, že už není pro dnešní dobu, právě protože my jsme těmi způsoby, jak pracujeme s dětmi, my jsme z nich začali vytvářet vlastně takové malé dospělé, jako předčasně vyspělé osobnosti v uvozovkách, které pak sami někdy narazí v životě skrze to, že jsme jim to dětství sebrali. Takže jedna třeba z definic, a to není Steinerová, ale pochází právě od valdorských pedagogů, jedna z definic valdorské pedagogiky třeba je zachovat síly dětství. Jo. Takže nejde o to, aby z toho dítěte byl co nejrychleji nějaký diplomat s kufříkem, který všechno ví, na všechno dokáže odpovědět, ale aby opravdu se v těch vývojových stádiích vlastně to dítě vyžilo tam, aby si zažilo to, co tomu patří k tomu věku. Jinak o smrti mluvíte se tříletým dítětem, jinak o smrti mluvíte ve 12 a jinak smrt pojímá v 21 a jinak ji pojímáme ve 40, 50. Jo. Smrt vlastně po každé má pro nás jiný význam. A vy, když pracujete s dětma, tak byste si toho měli být vlastně vědomi podle té fáze, ve které se nachází. A proč říkám to slovo smrt? Že vlastně, jak třeba se objevuje taková móda, že se i mladé dívky barví vlasy na šedivo,
Tak někdo, jsem četl nějaký článek u nějakého psychologa, že vlastně tam jakoby ty síly toho, té smrti, toho předčasného stárnutí, těch starostí, jako kdyby se stávaly takovou módou. Jo? Jako kdyby bylo vlastně módní mít starosti a mít tu šedivou hlavu. A je to přinášení té předčasné smrti skrze ten intelektualismus a do života dětí, které tu práci kolikrát stěžuje. V současnosti teda bych řekl, že ten ideální počet je 20, někdo říká 15, jo, že se mu dobře dělá, 15, ale pak máte už nějakou takovou hranici plus minus a kdo má třeba 9 dětí nebo 6, tak říká, to je moc málo. Pak už se s nimi velmi těžko pracuje jako se skupinou a chybí tam ta dynamika. Už vlastně každý chce tu svoji pozornost a chtěl by tu diskuzi takhle mít pořád vlastně toho učitele nebo tu učitelku pro sebe. Jo? Jakmile se vám ta skupina smrskne, tak najednou tam ztratíte tu dynamiku a těžko se vám s nimi pracuje jako s nějakým celkem, který za něčím jde, má nějaký cíl, něco. A takové cvičení s těmi pytlíky vypadá úplně jinak, když máte skupinu 6. A těch 10 to bude dobré, těch 10 tady. A oni ještě přijdou další, pak během toho. Děkuju moc, nezlobte se, když budou další otázky, tak klidně to na té příští přednášce nebo kdykoliv někdy, ale můžete si taky někdy zavřít do knižku prství a se starostíme nějaké ještě dlouho. Tak moc děkuji a když budete mít zájem, tak určitě si dvě teda stránky a tam budou zase ty aktuální další přednášky, jaké plánujeme a moc děkuji. Děkuju za zájem. Doufám, že jste nezůstali ze slušnosti jenom, ale i z toho zájmu. Děkuju. Děkuju a krásné Vánoce.